abyste měli vypnuté mikrofony a své otázky vkládali do chatu. A dneska výjimečně do chatu budu vkládat i já dva odkazy. Jeden bude s anketou a jeden bude s odkazy na nějaké další zdroje. Tak se vás jenom poprosím, abyste to sledovali a podívali se na to. Změna od minule je, že pokud máte chuť a náladu, tak si dnes prosím zapněte svoje kamery, protože bude dnešní přednáška o něco více interaktivní, než jsme jindy zvyklí. Tak já chvíli počkám. No, nestyďte se. Super, už vidím nějaké tváře, tak já budu pokračovat. Dnešním přednášejícím je Matouš Vinš, který je cestovatel a digitální nomád. Víc vám o tom o sobě určitě řekne sám, takže tímhle předávám slovo a těším se na přednášku. Tak jo, já děkuji za úvod a všichni vás vítám. Jenom ještě znova poprosím, jestli si můžete zapnout kameru, tak si ji prosím zapněte. Rád vás aspoň na chviličku uvidím, poznám, když to bohužel nejde osobně. A doufám, že brzy půjde, protože tady to prázdné, bezlidské prostředí už mě úplně nebaví. A už vás vidím krásné, jste všichni krásní, děkuji vám. Ano, děkuji za úsměvy. Je potřeba v tomto náročném čase. Super, super, další lidi vidím. Skvělé, tak ještě někdo? Tak se zase další lidi vypínají pro jistotu. Super, super, děkuji. Tak, ještě bych vás rád viděl teď jakoby víc pohromadě, ale to asi úplně neudělám. Líp, než to mám teď. Tak, já vám děkuji. Můžete se na chvilku všichni vzájemně na sebe koukat, jak jste úžasní. A já se zeptám, kdo z vás je tady na té přednášce kvůli digitálnímu nomádství, kvůli tady tomu slovnímu spojení a životnímu stylu? Můžete jenom tak na mě zamávat? Dobře, děkuji. Tam nevím, jak tu otázku přesně myslíte. Kvůli digitálnímu nomádství, protože mám se zabrat, pojmout různě, jak je to myšleno. Já to ještě určitě rozvedu. Ta druhá varianta za mě je jakákoliv práce na dálku, což znamená prostě práce z domu, práce z chalupy, bez nějaké závislosti na místě, ale ne úplně nutně ve spojení s nějakým větším cestováním. Je tady někdo takový, koho cestování až tolik nebere a spíš jenom chce pracovat z domu a nechodit mezi lidi? Nebo třeba bydlet na venkově a pracovat pro město? Zamávejte. Dobře. Tak jo. Tak asi pojďme rovnou začít těma termínama. Ještě předtím jenom vás poprosím v chatu, já tam bohužel nevidím, to je takový smutný tady smutný problém Microsoftu, ale nevidím do vašeho chatu. Měl by tam být odkaz na Slido, na krátkou anketičku, kde prosím vás zaklikněte, co si z přednášky chcete odnést, ať to můžu tím směrem nějakým způsobem vést, protože já se snažím všechny přednášky dělat co nejvíc univerzální a zároveň tak, abych mohl každému aspoň trošku pomoct a trošku ho nasměrovat. Takže zatím koukám, že nejvíc konkrétní zkušenosti s nomádstvím, super. Někdo dozvědět se, co to je, jak zůstat při práci na dálku produktivní, to je velké téma teďko. Jasně, konkrétní typy k dlouhodobému cestování, už se to tady hýbe. Tak ještě klikejte, ještě chviličku vám dám. Skvělé, skvělé. Tak. Klidně ještě, kdo jste nevyplnili, tak vyplňujte, já se k tomu vrátím. A už vám tady pustím aspoň nějakou krásnou prezentaci, na které já teda moc nejsem. Takže bude, pokud ji najdu, taková, jaká má být. Tak, dobré. Tak já vždycky na začátek hrozně rád říkám, že nemám rád slovo digitální nomád a nechci se tak úplně označovat. I když mě tak označuje většina novinářů a spousta lidí mě tak zná skrz tady to slovní spojení.
Za mě je to spíš o nějakým podnikání bez hranic pro mě osobně, protože já hlavně podnikám a pracuji na vlastních projektech, případně občas na volné noze pro klienty. V nějakým ještě širším kontextu to je prostě o práci a vydělávání peněz bez hranic. Začnu tím, kdo to je ten digitální nomád. To je taková nejklasičtější otázka. A tohle to prosím vás není. To, co tady vidíte na slajdu, to je takovej, myslím, že první nebo druhý obrázek, který vyskočí na Google, když zadáte digitální nomád nebo digital nomad anglicky. Ani tohle to není. Jo? Pokud si tady někdo představujete, že jako digitální nomád budete sedět na pláži, popíjet mojito, opalovat se a přitom pracovat, tak si zkuste někde na plný prudký slunce vzít počítač a zjistit, jak dobře se tam pracuje, ještě ideálně na tom plážovém lehátku. Není to tak, vůbec to o tom není. Samozřejmě občas se to stane, že si člověk vyřizuje kol na pláži, když se zrovna na pláži, ale dostanu se k tomu, jak to je doopravdy. No, tohle je možná digitální nomád, když odpočívá, zase další z fotek z Google a případně možná při nějakém jako kolu. Ale to, co tady chci říct, je to, že se z celého toho termínu stal fakt jako hrozný buzzword, na který slyší novináři, na který slyší blogeři a influenceri a nevím kdo všechno. A hrozně se tím jakoby propaguje ten životní styl těma všema krásnýma fotkama z pláže. A většinou to dělají lidi, kteří se živí tím, že učí, jak podnikat z pláže, nebo mají celé svoje podnikání postavené na tom, že učí lidi, jak se stát digitální nomádi, což samozřejmě nemůže dělat každý. A oni, když reálně pracují, protože i člověk, který se živí kurzama, tak pracuje, tak taky většinou sedí někde v coworkingu u stolu a tu pláž mají možná někde v pozadí. Takže to říkám na začátek, že to není prostě takhle růžový, jak by to mohlo vypadat z médií. Tohle už může být takový běžný obrázek. Tohle je coworking na ostrově Koh Lanta v Thajsku. Je to krásný tropický ostrov. Tady takhle prostě sedíte, máte tady výhled do džungle a asi tak 200 metrů na pláž, ale prostě pořád potřebujete stín, potřebujete asi tak 100 milionů větráků, protože je tam 35 stupňů ve stínu a potřebujete dobrý internet, což na té pláži může, ale nemusí být. Tak a já teď trošku vysvětlím ty termíny a o čem se tady vlastně dneska budeme bavit. Za mě digitální nomád je slovo, které vzniklo v podstatě z toho původního slova nomád. Jo? Když se řekne nomád, tak já si představím nějaký karavany, nějaké obchodníky, který prostě přes pouště s velbloudama přechází sem tam a převáží drahocenný zboží a zlato. Nebo si představím mongolský pastevce, který se přesouvají za tím, kde je zrovna tráva, aby jejich stáda mohli měli co jíst a tím pádem oni sami měli co jíst. A možná si představím piráty. Piráti můžou být nomádi, protože se taky přesouvají za svoji kořistí. A digitální nomád je pak jenom člověk, který to trošku zmodernizoval tady to, pořád může být pirát a pracuje přes počítač, ten počítač je vozí sebou a vlastně už se nemusí přesouvat za obživou, ale tu obživu si vozí kam chce a aktivně toho využívá. Takhle to vlastně vzniklo. Vzniklo to pro ty lidi, kteří úplně nemají stálej domov a 2 měsíce jsou v Thajsku, 2 měsíce jsou v Evropě, 2 měsíce ve Státech, pak 2 měsíce v Jižní Americe a tak nějak se jako pohybují, kam jim to zrovna vyhovuje. Což je doba tak 10 let zpátky, kdy se to takhle začalo používat. Od té doby se právě všechno zvrhlo. A já v momentě, kdy jsem byl svědkem takový krásný debaty, kdy se dva nomádi dohadovali, jestli je teda ještě jako jeden z nich je nomád nebo není nomád, protože jeden tvrdil, že ty přece tady jedeš jenom na měsíc, to jako nemůžeš být nomád. Bylo to v Thajsku, v severním. A přitom ten člověk tam byl asi na měsíc a půl, ten druhý, co jako říkal, že teda ten první digitální nomád není, ale on je tam na měsíc a půl, tak jako určitě nomád je. A v ten moment jsem si říkal, že ten termín je vlastně blbost, je strašně zavádějící a zároveň se celý pracovní svět hrozně moc posunul. I teď covidem se hrozně moc posunul. Je najednou mnohem víc normální pracovat z domu a ono v podstatě, pokud pracujete z domu, tak ta cesta k tomu pracovat z Thajska je hrozně snadná. Šéf to ani nemusí poznat ve většině případech, když se neprozradíte. Jediný problém může být trošku časový posun, k tomu se ještě dostaneme. Takže dneska vlastně spousta lidí si bere sebou práci, i když třeba jedou na dovolenou. To třeba za mě vůbec není potom jako nic spojeného s digitálním nomádstvím, to pak hlavně je zničená dovolená, pokud tam každý den vyřizují maily. Ale zároveň je spousta lidí, kteří třeba na měsíc, na dva v zimě vyrazí někam do tepla, normálně odtamtud pracují, i když třeba míň, zároveň prostě vyráží na hodně výletů a užívají si tam toho, že jsou u moře a že tam není hnusně a zima a šedo. A to třeba pro mě pořád digitální nomádi jsou, i když tu definici nenaplňují.
A já tím pádem mnohem radši používám nějaký termín location independent professional, člověk nezávislý na lokalitě nebo profesionál nezávislý na lokalitě. A ten ještě mnohem obecnější termín potom je vzdálený pracovník, remote worker, nebo vzdálený zaměstnanec. Tak, snad je to trošku pochopitelný. Pokud by to někdo nechápal, tak klidně pište do chatu a kolegyně na mě bude křičet, že to není jasný. A já se teďko trošku představím a ono to z toho bude postupně vyplývat víc, o čem teda je digitální nomádství a o čem úplně není. Jinak teda já se jmenuji Matouš, to jste asi zaznamenali. A to, kde to celý začalo, tak bylo někde tady. Já jsem v podstatě od malička cestoval, ale v 18 jsem poprvé vyrazil na takovou jako pořádnou cestu. Odjel jsem do Skotska, kde jsem původně měl sbírat maliny nebo jahody, nebo co se tam všechno dá sbírat a docela pěkně si u toho vydělat, obzvlášť když jste ještě na té střední. Ale já jsem tam přijel a pak jsem si úplně tak říkal, tyjo, já vlastně jako nechci tady pracovat a trávit tady většinu času někde na jedné farmě, a to Skotsko chci pořádně poznat, chci zažít nějaké dobrodružství. No a neměl jsem vůbec žádný peníze, nebo skoro vůbec. A tak jsem si říkal, dobrý, tak prostě vyrazím stopem. Už jsem tehdy měl něco málo nastupováno, ale ne nějak jako hodně. A tak jsem vyrazil, prostě jsem si stoupil k první silnici ven z Edinburgu. No a najednou jsem zjistil, že za měsíc dokážu projet celou docela velkou zemi, jako je Skotsko. Byl jsem dokonce na ostrovech, jako jsou Orkneje, kam už musíte jít trajektem, za který padla velká část mého rozpočtu na celý ten měsíc, plus na trajekt na ostrovy Lewis a Harris, což jsou nádherný divoký ostrovy vnějších Hebridů, trošku víc na západ, než jsou Orkneje. Tohle je konkrétně z Harrisu. Trošku to vypadá jak Nový Zéland. A já jsem za ten měsíc, co jsem tam jezdil a stopoval a cestoval, kam jsem chtěl, tak jsem za prvý potkal spoustu naprosto skvělých lidí, kteří mě otevřeli obzory v tom, že se dá žít trošku jinak, než jsem si myslel. A taky jsem si uvědomil, že už asi s tím cestováním nedokážu přestat. Kdo jste trošku cestovali, tak myslím, že víte, že cestování je velmi, velmi návyková věc. A já jsem tím pádem začal přemýšlet, jak to udělat, abych mohl cestovat hodně, ale nedopadnout jako spousta lidí, který jsem tehdy znal, který vlastně to cestování už bavilo, cestovali dost, ale vždycky se museli vrátit domů a třeba půl roku nebo rok makat na nějakém projektu nebo v nějaké firmě, která je vlastně moc nebavila, nikam je to moc neposouvalo a jejich jediná motivace bylo to, že si našetří dost peněz, aby mohli zase na půl roku nebo na rok někam vycestovat. A tohle já jsem fakt nechtěl, protože pro mě je hodně zásadní vědět, že to, co dělám, někam směřuje. To, že prostě pokud sedím teď 8 hodin u počítače, takže to bude mít nějaký reálný výsledek, ideálně ve fyzickém světě, že se s tím něco naučím a že tím můžu někomu zlepšit život. Jo, což prostě, kdybych dělal jako, dejme tomu, markeťák v nějaký agentuře a propagoval Coca-Colu jenom proto, abych si vydělal slušný peníze a mohl pak na chvíli cestovat, tak bych ten pocit neměl, jo, že někomu s něčím pomáhám a že přináším si tu nějakou hodnotu a že to někam celý vede. No a já jsem tehdy už vlastně na střední fotil na zakázku, fotil jsem hlavně portréty, což je skvělý. Vlastně to přišlo celý úplně náhodou, protože jsem vlastně začal fotit někdy ve 14. už jako nějaký kamarádky a pak se nějaká kamarádka kamarádky zeptala, prosím tě, za kolik fotíš? Chci taky fotky. Tak jsem říkal, no já co? Jakože mě to začalo štortovat v hlavě, protože jsem samozřejmě spíš já přemlouval ty kamarádky, aby se nechali fotit. No tak jsem tehdy plácl nějakou částku a tak to vlastně začalo. A na střední už jsem se byl schopný vlastně sám sebe uživit focením. A teď jenom vidím, že mám přebuzený mikrofon, tak ho uberu. A tohle už jsou pak fotky, které fakt jako byly relativně slušně zaplacený. Zároveň pro pubertálního kluka to bylo jako super, jo. Prostě se dostanete k těm holkám, oni vám jsou schopní platit skoro za cokoliv. Hlavně, aby měli pěkný fotky, památku na to, kdy jsou ještě krásní a pak mají pocit, že už později nebudou. Takže tohle byla moje práce a ta vlastně v tou dobou moc nešla jako přenést, že bych ji mohl dělat na dálku. A já když jsem skončil střední, tak jsem vyrazil do knihkupectví s tím, že si tam jako koupím jednu knížku, nějakou prostě, která mě jako zaujme, která mě napadne. A ta knížka byla od tohohle chlápka. Pokud ho neznáte, jmenuje se Tim Ferriss, je to taková veliká legenda nejen v podnikatelském světě, zároveň hodně řeší biohacking, řeší prostě posilování, řeší všemožné šílenosti. Napsal docela hodně knížek, ale ta, kterou jsem si tam koupil, se jmenovala 4-hodinový pracovní týden
Mimochodem na obálce taky vidíte toho typka na pláži. A zase to je jenom marketing. A ta knížka vůbec není o tom, jak pracovat 4 hodiny týdně. Ona je o tom, jak pracovat co nejvíc efektivně a hlavně pracovat na svých projektech tak, aby se vám ta práce dlouhodobě vracela i ve financích a jak pracovat odkudkoliv. Úplně mi to změnilo přemýšlení a pokud teď potřebujete nějaký takový nakopnutí nebo cítíte, že jste někde na rozcestí z hlediska toho, kam se vydat v kariéře, tak rozhodně velmi, velmi doporučuju. Tak já se teď jenom přepnu zpátky, ať nekoukáte jenom na prezentaci. Tak klidně si už můžete vypnout kamery, jestli nepotřebujete tam být, ale zároveň můžete. Já jsem teď tady viděl někoho, jak se dloube v nose, tak už nás jste zapomněli, že máte kameru zaplou. Tak a teď jenom vypnu sdílení, což bych byl moc rád, kdyby šlo. Tady se omlouvám za technické nedostatky. Chtěl bych vám ukazovat svůj úsměv a asi to nepůjde. Takže se vrátíme k prezentaci. Jestli do toho můžu vstoupit, ne, dobré, tak vpravo nahoře v Teamsech, jak už, je to device settings, tak to když zavřete křížkem. Tak už. Jo. Dobré. Tak jo, já teď teda budu chvilku mluvit o tom, k čemu jsem se dostal a to asi nepotřebujete úplně vidět. Vlastně já jsem po té maturitě, tak jsem nastoupil na Masaryčku, šel jsem na kulturní studia Číny a naprosto skvělý obor, který byl trošku jakoby obor mých snů tím, že jsem věděl, že vyrazím na rok potom do Číny a že mi to ještě někdo jako celý zaplatí a bude to naprosto skvělý, že se naučím čínsky a že to bude celý hodně spojený s cestováním. Jenže jsem v podstatě po prvním semestru zjistil, že pokud chci dál pracovat na projektech, který jsem měl rozjetý a dál fotit na zakázku a zároveň z té školy něco mít, tak vlastně se musím vybrat, jo? Že buď teda bude jedno nebo bude druhý. A rozhodl jsem se z té školy odejít a vlastně jsem přišel na to v průběhu asi jednoho roku, co bych tak mohl dělat. No, protože focení prostě není něco, s čím by se člověk mohl živit na cestách, pokud není úplně jako šílenec typu Petr Juračka a nebo nějaký krajinářský fotograf, který prodává fotky do velkých časopisů třeba. Což jakoby já nejsem a třeba mezi Čechama tak znám asi tak 3 lidi, kteří se živí focením na cestách. Jo, pak je tady nějaká varianta, že bych se třeba živil focením svadeb v zahraničí, ale já nesnáším focení svadeb, takže to úplně nešlo. A protože jsem už na té střední zároveň krom focení, tak jsem docela hodně psal. A nějakou úplně jako šílenou haluzí, náhodou jsem se dostal k psaní pro České dráhy a psal jsem je do časopisu ČD pro vás, který možná znáte, pokud jezdíte vlakem. Je to ten časák, co je prostě všude na nádražích, všude ve vlaku. A tím pádem jsem měl hodně otevřený dveře víceméně do jakýkoliv jako novinářský branže. Jo. Když jsem chtěl někam do redakce pro někoho něco napsat, tak jsem jenom řekl, jo, tady prostě mám reference z ČD pro vás a oni, aha, tak dobře. Je to časák, který mimochodem čte průměrně 1 000 000 lidí, každý to číslo. A to bylo jako fajn, akorát, že bohužel, já bych teď, kdyby to byla živá přednáška, tak bych se vás zeptal, kolik si myslíte, že platí, jo, za jeden článek. Takovýhle časopis, který fakt jako je firemní, to znamená, že mají velký budget a který čte průměrně 1 000 000 lidí jedno číslo. Tak si teď jenom za sebe zkuste tipnout, kolik platí za jeden článek. Jo, dám vám chviličku, zkuste si to někam napsat, ať si to pak dokážete srovnat. Tak jenom pro představu, jakoby nějaký maximum i s fotkama za velký několika stránkový článek je zhruba 6 000 korun. Ten článek budete psát několik dnů a zároveň na něj musíte sbírat zdroje, většinou jakoby někam jet, něco nafotit, takže prostě reálně se dostanete na nějakých 200-300 korun za hodinu, což je docela dost bída. A hlavně ten článek máte třeba jeden měsíčně, ale není jich víc. A těch 6 000 je fakt jako naprostý maximum. Průměr je většinou někde kolem 2-3, maximálně 4. 6 je za ten největší prostě jakoby feature článek, co tam je. Takže to jakoby úplně nebylo ono, ale tím, že mě bavilo psát, tak jsem si tak říkal, dobře, tak mohl bych zkusit psát někdy, kde těch peněz bude víc. Začal jsem psát texty webů a protože jsem zároveň měl na střední kapelu, což doporučuju všem muzikantům, fakt jako kdykoliv mají trošku možnost, tak dát dohromady kapelu a snažit se fakt do toho šlápnout, snažit se dostat mezi co nejvíc lidí. A mě ta kapela plus i to focení vlastně donutilo už na střední hodně studovat marketing, protože jsem prostě potřeboval zjistit, jak se dostat mezi lidi. Takže jsem prostě zkoušel
co jde, co nejde. Přečetl jsem spoustu knížek o psychologii, o marketingu. Zkoušel jsem nějaký kurzy na Google reklamy a bůh ví co všechno. A vlastně jsem to pak začal postupně využívat. Jo. Při psaní textu webu už musíte trošku přemýšlet nad tím, jak to na člověka bude působit, protože cílem webu je většinou to, že chcete něco prodat. A já jsem pak začal zkoušet další obory v online marketingu, protože jsem si uvědomil, že to pro mě může být ta cesta, jak teda se začít živit na dálku. A vyzkoušel jsem PPCčka na Google, jo, to, co vidíte jako reklamy ve vyhledávání. Vyzkoušel jsem prostě nějaký SEO, což je zase o tom, jak dostat svůj web do výsledku vyhledávání, aniž byste museli Google platit. A dostal jsem se k tehdy úplně novému oboru, což byla Facebook reklama. Už tady zase zpátky přepnu na prezentaci. Tak a to bylo hrozně zajímavé, protože to byl obor, který vlastně úplně nově začínal. A já jsem si tak říkal, dobře, tak tady může být příležitost, nějaký základy má, protože marketing je pořád o tom samém. Pořád musíte vědět o tom, musíte vědět, jak se lidi rozhodují, jak funguje lidský mozek a jak toho využít ve svůj prospěch. A zároveň reklama na Facebooku od začátku spojovala všecko, co mě bavilo. To znamená nějakou strategii, přemýšlet právě nad tím, jak se k těm lidem dostat, jak se jim dostat do hlavy a vysvětlit jim, že zrovna ten váš produkt je ten nejlepší. A zároveň to hodně bylo o psaní, protože každá taková reklama má nějaký text, nebo skoro každá. A zároveň to hodně bylo o vizuálech, jo, vlastně o těch fotkách, což třeba dneska se pak ukazuje ještě mnohem víc, protože dneska samozřejmě pod Facebook patří Instagram. A já pokud ještě dělám něco pro klienty, což pořád občas dělám, tak v rámci Facebook reklam nastavuju reklamy na Instagram. Takže se to krásně celý spojilo a já jsem měl tu obrovskou výhodu, že tím, že jsem začínal jako jeden z prvních v Česku a měl jsem už nějaký základ předtím, nějaké zkušenosti a nějaké kontakty, protože jsem se už prostě v marketingu ten rok a něco pohyboval postřední, tak jsem se vlastně docela rychle vyhoupl relativně na špičku oboru, dávno už tam teda nejsem, protože se tomu teď věnuju spíš okrajově. Ale tehdy to tak bylo a vlastně jsem najednou měl velice zajímavý klienty a najednou jsem mohl odjet. A ta první taková jako skutečná pro mě nomádská cesta byla na Srí Lanku, kam jsem odletěl víceméně náhodou, protože jsem si nechal utíct letenky jinam, kam jsem chtěl letět. A tam jsem si poprvé otestoval, že to jde. Že vlastně fakt jako můžu být na druhém konci světa, že můžu cestovat u toho, můžu poznávat, pokud si držím nějaký trošku rozumný režim. A že přijedu v podstatě jako s víc penězma, než jsem odjel, protože Srí Lanka je úplně extrémně levná, až pro nás jako nepředstavitelně. A jídlo tam třeba průměrně stojí 15 korun normálně jako v nějaký jídelně. Bydlení v pohodě seženete za 3-4 dolary na noc. A doprava je v podstatě úplně zadarmo. Tam jako autobusem přes celou Srí Lanku přejedete za nějakých 50 korun. Takže jsem si říkal, super, tohle jako jde. A ještě co jsem tam udělal, protože pořád jsem neměl ten příjem jakoby ideální, tak jsem vyzkoušel dobrovolničení na farmě, nebo dobrovolničení, prostě práci na farmě, výměnou za bydlení a stravu. Což pokud si vezmete jakoukoliv cestu, jakýkoliv cestování, tak tam máte tři největší položky. Jedna z nich jsou přesuny, ať už cesta tam a zpátky, tak potom různý přesuny jakoby v rámci té lokality nebo v rámci té destinace. No jenomže pak je tam bydlení a pak je tam jídlo. A pokud pracujete pár hodin denně na farmě, kde vám poskytnou to jídlo i to bydlení, tak vlastně najednou ty náklady osekáte úplně na minimum. A za mě to bylo naprosto skvělý, protože jsem vždycky 3 hodiny, 3-4 maximálně, ale někdy vůbec, že tam byly takový příliš hodný, tak jsem pracoval rukama vždycky ráno a pak jsem mohl sednout k práci, zapojit mozek, najednou jsem jako skvěle přemýšlel, skvěle tvořilo a pořád jsem pak měl ještě kus volného odpoledne, kdy jsem se mohl kdekoliv projít nebo někam popojet, podívat se a vždycky volný víkend. Jo, a pak jsem si v rámci té cesty dal nějaký cestovací 2 týdny, kdy jsem jenom cestoval a nepracoval. Tak tady jenom záběr z farmy. Kdybyste někdy pak chtěli fotit Indy nebo Srí Lančany, tak uvidíte, že vyfotit je tak, aby se vám nekoukali do kamery, je úplně extrémně těžká věc. Vždycky, jak vidí foťák, tak se začnou koukat tam. Takže já jsem na tuhle fotku čekal asi půl hodiny, než se na mě přestane koukat u toho dojení. Dojil. Nevím, jestli jste mě viděli. Tak a vlastně hned ten rok, tohle byl myslím přelom 2014-2015, tak já jsem se vrátil ze Srí Lanky. Tady bylo v Česku šedivo, hnusně,
pršelo, spíš nesněžilo, ale prostě nějaká jako vlezlá zima, byl prosinec a jsem si říkal, tyjo, tohle prostě nejde, já tady nedokážu v tom pracovat. Takže jsem rovnou pak vyrazil znova do jihovýchodní Asie, do Tajska a do Laosu na chvíli a tam se to rozjelo úplně na maximum, protože tam jsem se poprvé setkal s pár dalšíma českýma digitálníma nomádama a bylo to právě na jihu Tajska, možná, že v podstatě i na pláži. A vlastně mě to pracovně vystřelilo někam úplně jinam. A tady to je za mě jedna z těch obrovských výhod digitálního nomádství, protože najednou máte šanci se potkávat fakt jako se špičkama svého oboru, jen tak mimochodem, prostě protože jste na jednom místě. A tady se právě povedlo, že pokud vás někoho zajímá marketing, tak tady byl na jednom místě David Lorenz, který je do dneška braný jako jeden z největších expertů na Facebook reklamu. Byla tam Petra Větrovská, což je zase jedna z největších expertek na reklamu na Google a na Seznamu. Honza Kvasnička, což je zase jako jeden z největších expertů na použitelnost webu. A lidi, kteří pro mě vlastně byli takový jako modly trošku. Jo? Trošku jsem je sledoval na blogu a u některých jsem si zaplatil nějaký videokurzy a sledoval jsem jejich Twittery a hrozně jsem je jako žral. A pak jsem si říkal, jo, to jsou prostě tady ty hustý borci. No a najednou jsme seděli na pláži, popíjeli pivko večer už jako po práci a bavili se vlastně o čemkoliv. A to mě hrozně posunulo v tom, jak vůbec se pohybovat tady v té komunitě lidí na volné noze a komunitě podnikatelů, protože já jsem si do té doby myslel, že když něco nevím a nemůžu to najít na Google, tak jsem víceméně v háji a tady jsem pochopil, že se můžu kohokoliv zeptat a že všichni jsou dost otevření a rádi mi poradí nebo řeknou prostě svoje zkušenosti, know-how, v pohodě jsou schopni se bavit třeba o pricingu, o tom, kolik si jako říkají za jaký zakázky a tak. No a v průběhu téhle cesty jsem se dal do kontaktu s dalším typkem, tohle je Petr Novák a já jsem pro něj začal pracovat, začal jsem pro jiný jeho projekt dělat Facebook reklamu, ale skončilo to tak, že jsme vlastně zjistili oba, že máme jako hodně společný zájem a hodně společný cíl a chtěli jsme víc lidem pomoct vycestovat na dlouho a začali jsme společně psát knížku, která se jmenuje Travel Bible. Pokud mě někdo znáte, tak mě znáte pravděpodobně díky ní. Vyšla, pokud se správně pamatuju, v roce 2015 a stal se z ní bestseller, prodalo se teď už nějakých 25 000 kusů plus nevím kolik onlineových a dál se prodává. Kdybyste chtěli si koupit, určitě teď budeme rádi, protože teď to nikoho nezajímá, tak poslední rok jsme takový trošku bez příjmu v rámci tady toho projektu, ale naštěstí nezoufáme. A principy, co tam jsou, tak jsou hodně univerzální, nebo jsme se aspoň snažili udělat co nejvíc univerzální. No a proč o tom mluvím? Není to proto, abych tady dělal reklamu, ale mluvím o tom proto, že Travel Bible mi pak otevřela dveře ke strašně moc dalším příležitostem, protože najednou o mě lidi věděli a najednou vlastně klienti často chodili s tím, že chtějí pomoct s marketingem, aniž by věděli, co přesně dělám, ale věděli, že se nám prostě podařilo prodat úplně strašně moc knížek hned první den, co jsme spustili před prodej a pak, že se nám povedlo během jednoho měsíce dostat do České televize a na Novu a všude možně a vlastně chtěli poradit a zároveň jsem se dostal mnohem víc do té jako celé podnikatelské komunity a třeba i díky tomu asi pravděpodobně přednáším teďko tady. Tak, už konec teďko povídání o mně. Jenom taková malá zmínka, pokud vyrazíte do jihovýchodní Asie, připravte se na to, že se pravděpodobně zamilujete do motorek. Mně se to stalo a už tady mám teď svoji vlastní, už mám i řidičák. Tam jsem začínal bez řidičáku ve Vietnamu, tady v tom provozu jsem se učil řídit. Naštěstí teda jenom skútr, ne úplně velkou motorku. Ale jenom jakoby pro zmínku, já jsem tehdy neměl vůbec řidičák. Já do dneška úmyslně nemám řidičák na auto. Takže to byla taková jako zajímavá zkušenost. Doporučuji. Tak, tady jeden z výletů v Tajsku. No a jenom taková jako teďko rychlo ukázka toho, kde jsem pak všude byl. Já jsem si tak jako testoval, kde všude se pak jako digitální nomád dá fungovat. Byl jsem mimo jiné v Japonsku, kde jsem třeba zjistil, že to skoro nejde. A ten důvod za mě byly finance. Prostě úplně jednoduše, pokud platíte nějakých 1500 korun za noc plus minus, v úplně pidi bytečku, kde musíte skládat vždycky postel, abyste se tam vůbec jako vešli, tak tam jenom madračka na zem, každý ráno se musí složit do skříně, jen maliličkej vařič, maliličkej záchod, maliličká vana a ještě k tomu vůbec žádná izolace a topení jenom klimatizací, to bylo úplně super, byl jsem tam, když byla docela zima. A
každý jídlo prostě v restauraci vás stojí nějakých 300 korun navíc. Doprava, jenom třeba pokud se chcete projet rychlovlakem, Shinkansenem z Tokia do Kyoto, vás bude stát nějakých 2,5 tisíce korun. Takže ty peníze lítají hrozně moc. A přeci jenom jakoby s tím českým příjmem je to docela nepříjemný, jo? Protože na jedno jste docela v mínusu. Plus tam není moc dobrý internet a navíc tam nejsou moc místa, kde pracovat. Jakoby, že byste si sedli někde do kavárny, to jako nejde. A tam, kde jsem bydlel v tom bytečku, tak nebyl ani stůl, takže tam jsem byl fakt jako v háji. Že to byl takový jako pokus na cestování nádherný, Japonsko rozhodně doporučuju. Je to takový pořádný mindfuck, protože tam všechno funguje úplně jinak, než jsme zvyklí tady u nás v Evropě. A já jsem si třeba předtím říkal, jak je Tajsko nebo Vietnam, jak jsou hrozně jiný oproti nám. Ale pak jsem přišel do Japonska a říkal jsem, ne, to je jako Tajsko, to je skoro jak Praha, ale Japonsko to je úplně jiný vesmír. No, zkoušel jsem tam šířit jakoby naše náboženství a styl cestování podle Travel Bible, ale asi se to nepovedlo. Japonci stále, pokud můžou do Prahy, tak cestují stejným stylem, když se za 3 dny snaží projet celou Evropu. Pak jsem nějakou dobu byl v Austrálii, hlavně ve městě Melbourne, ve státě Victoria, na jihu. Naprosto skvělá zkušenost, za mě úplně nádherný město na život, skvělí lidi. Taky trošku problém s penězma, ale už ne tolik. Navíc jsem tam část času bydlel u kamarádů, takže jsem měl jako bydlení víceméně darma. Tak to bylo fajn. A zkoušel jsem být nějakou dobu v Tasmánii, která třeba z celé Austrálie je nejlevnější. Bylo to naprosto skvělý, rozhodně doporučuji. Takže kdybyste se chystali tady do těch částí světa, tak jakoby fajn. Jediný problém byl časový posun. K tomu se možná ještě dostaneme. Pokud jste v Tajsku nebo ve Vietnamu, nebo třeba na té Srí Lance, nebo na Bali, kam jezdí spousta lidí, tak je to z hlediska časového posunu úplně skvělý, protože máte nějakých plus minus 6 hodin navíc, někdy 5, někdy 7, závisí, kde je zrovna letní a zimní čas, ale většinou je to 6. A pro mě osobně to je úplně jako boží, protože já stávám dost pozdě, jo, tady většinou v Česku kolem 10. se tak jako vyhrabu z postele, v 9 se zbudím, do hodinu ještě mi to trvá se tak jako rozlepit oči a něco dělat. A většinou pak jakoby vylezu ven, začnu pracovat a furt se na mě něco valí, pořád někdo něco chce, já už jako jenom reaguju a vlastně nemám moc ten čas sám něco tvořit. Pokud jsem v Ázii, tak já když se v těch 10 zbudím, nebo v 10, když sednu k práci, tak Česko ještě spí, nebo všichni moji evropští klienti a spolupracovníci ještě spí, takže mám krásně celý dopoledne pro sebe, oni se pak odpoledne zbudí, něco se vyřeší, ale zároveň, když mají nějaký problém potom jakoby pozdějc, tak ví, že už jako, že buď spím, nebo jsem někde pryč, takže už mě s tím neotravujou a většina problémů se pak vyřeší sama, jo, což je naprosto skvělý. Tady vždycky, když lidi vědí, že jsem v Česku, tak mi pak s každou kravinou píšou, než aby zkusili sami to vyřešit. Tady ještě pár fotek z Melbourne. A tohle je pak fotka z Nového Zélandu, kde jsem vlastně po pár letech si uvědomil, že sice jako digitální domácí super, pracovat a cestovat zároveň je úplně boží, ale že by bylo super si někdy vzít pořádnou dovolenou. A tím pádem jsem na začátku roku 2017 poprvé si dal úplně jako offline 10 dní v Barmě, což jsem zjistil najednou, že jde. Ono to v Barmě totiž ani jako nešlo moc udělat jinak. Tam internet chytáte velmi výjimečně a jakoby už jenom stáhnout maily je natolik stresující, že vlastně nic víc dělat nechcete. Takže jsem prostě všem řekl, hele, sorry, 10 dní budu offline a svět se nezbořil. No, takže jsme pak v listopadu 2017 vyrazili na měsíc a půl na Zéland, půjčili tam dodávku za vlastně nesmyslně málo peněz, protože jsme ji půjčovali od nějakého místňáka skrz nějaký web jakoby shareování dodávek. A projeli jsme obrovský kus Zélandu, nádherný země, kde ve většině míst vůbec není internet, protože proč by tam pro ty ovce byl? Jo, tam jakoby, hlavně na jižním ostrově v podstatě skoro nejsou žádní lidi oproti ovcím a kravám. Takže tam jsme prostě věděli, že budeme offline a vždycky jsme si tak jednou za týden až jednou za 10 dní někde zaplatili Airbnb nějakým městečku, tam jsme vyřídili pár mailů, jenom to nejnutnější, ale jinak jsme fungovali úplně v pohodě. Byl jsem tam právě s Petrem Novákem z Travel Bible. Tady je ještě nějaký Zéland. A pak vlastně taková poslední moje cesta zatím, jakoby zas o kus dál, tak možná pokud jste koukali na video, ještě než jsme začali, tak byla Kenya. A do Keny jsem zas vyrazil na měsíc s tím, že jsem tam ušel jakoby na půl pracovně, ale ne nomádit, ale jel jsem tam natáčet a fotit. Takže já to mám celý takový jako pomíchaný. A tohle je z Mount Kenya, z druhé nejvyšší hory Afriky, z krásných 5000 metrů. Vidíte tady poslední zbyteček jednoho z posledních rovníkových ledovců, takže kdyby vás něco takového lákalo, vyrazte. Myslím, že do Keny se pořád dá letět i teď.
Je to naprosto skvělý zážitek. Tak a já se zase vrátím, ať mě vidíte. Tak teďko, co si z toho vzít? Za mě několik věcí. Ta první, pokud byste se chtěli stát digitálními nomády, je začít. Začít prostě hledat způsob, jakým se digitálním nomádem můžete stát, nebo jakým způsobem si zařídit tu svobodu, která vám to umožní. A v podstatě to není o ničem jiném ve výsledku. Většina lidí má ten obrovský problém, že čte spoustu knížek a jde na nějakou motivační přednášku, tady nějakého Matouše, že jo? A hrozně se jako namotivujou a nainspirujou, tak jsou namotivovaný a pak jsou trochu méně namotivovaný. Pak jsou ještě méně namotivovaný, tak se zase přečtou nějakou motivační knížku nebo kouknou na nějakou přednášku. Zase jsou namotivovaný, pak jsou zase méně namotivovaný. Jo, a takhle pořád do kolečka, ve výsledku nic neudělají. A ono fakt většinou stačí si říct dobře, tak co potřebuju? Potřebuju takovou práci, která mě dostatečně uživí a budu jí moc dělat odkudkoliv. Tak a teď můžu postupně jít po nějakých krocích. Můžu si říct dobře, tak už nějakou takovou dělám, jenom potřebuji přemluvit šéfa, aby mě někam pustil. Nebo zjistím, že žádnou takovou nedělám, ale mám dovednost, která mi to umožní. Typicky umím stavět weby, umím programovat, umím dělat účetnictví třeba. A je to teda pak už jenom o tom najít si ty klienty nebo najít si zaměstnavatele zase, který mi umožní pracovat na dálku. Pak druhá věc, která by z toho měla vyplynout, tady z toho dlouhého povídání, je, jak strašně moc důležitý je se učit a ideálně se učit od těch nejlepších. Jo? To je vlastně věc, která by mě třeba ušetřila možná rok, dva času, kdybych hned na začátku, když jsem začal přemýšlet o tom, že bych teda chtěl jednou pracovat nezávisle na lokalitě, tak kdybych rovnou šel za někým, kdo už to dělá a kdybych se ho prostě zeptal, jak na to a zeptal bych se ho, kde teda on studoval, jaký jsou ty jeho nejlepší zdroje a jaký byly ty jeho první kroky, který udělal. A pak bych klidně šel jakoby v jeho stopách. A ono se to dál potom vyvine samozřejmě, každý už to má pak trošku jinak. No, takže pokud teďko jste fakt v nějaký začáteční fázi, anebo naopak už někde trošku dál, ale víte, že potřebujete pořádný skok, abyste třeba si mohli říct výrazně větší hodinovku a byli v pohodě s tím, že pojedete třeba do toho Japonska, tak se prostě zeptejte toho, kdo už to dělá. Jo, mě se na Japonsko neptejte, nebo na cestování klidně, ale na práci z Japonska rozhodně ne. Ale jsou lidi, kteří to dělají. Jo, třeba Dan Šácha, který dělá podporu pro portál na volno.cz a má podcast o Japonsku. Tak ten prostě v Japonsku nějakou dobu žil a normálně tam tu pracoval a je s tím jako v pohodě. A ten vám velice rád poradí a možná bude velmi potěšený, že to někoho zajímá. Takže to je za mě jako druhý takeaway, učit se od těch nejlepších. A zároveň učit se proto, abyste si mohli říct o co nejvíc peněz. Protože čím větší bude vaše hodinovka, nebo čím menší čas a energii budete potřebovat k tomu, abyste si vydělali dost peněz na život a na cestování, tím víc času vám potom zůstane pro to cestování jako takový, pro poznávání. A nebo pro cokoliv, co děláte doma, baví vás to. Jo? Pokud to má být prostě péče o děti, nebo chození ven se psem, nebo prostě starání se o zahrádku, nebo zachraňování žab, to je úplně jedno. Ale za mě fakt ta cesta jakoby vzdělávání pro to, abych byl co nejvíc efektivní a dokázal přidávat klientům nebo zaměstnavateli takovou hodnotu za co nejkratší čas, mi přijde úplně nejzásadnější. Tak a já se zase vrátím do prezentace. Jinak pokud máte dotazy tady k té první části, tak je teďko určitě pište. Já tam za chviličku pauzu, ať to trošku proložíme. Já už tak cítím za prvý, že ztrácím hlas, protože jsem včera strašně prochladl. A hlavně myslím, že pro vás to může být unavující, že já jenom mluvím. Takže pište klidně dotazy, dáme za 3-4 minutky nějaký první kolo odpovídání. Tak a potom za mě ještě teda poslední věc, kterou teď dopovím. To, co k úspěchu hrozně moc pomůže, je dávat o sobě vědět. A já určitě vždycky doporučuji knížku Ukaž, co děláš od Austina Kleona. Je to taková žlutá knížečka od nakladatelství Jan Melville Publishing. Rychlý čtení na odpoledne, je to kratoučký a s hodně obrázkama nebo náčrtkama. A on tam krásně popisuje ten princip, jak je vlastně jednoduchý ukazovat vaši práci, i když třeba ještě zdaleka nejste nejlepší, a co všechno z toho může vyplynout. Jo, protože já jenom díky tomu, že jsem třeba už na začátku, když jsem začal se učit Facebook reklamu,
tak jsem začal psát Facebook blog, nebo prostě blog o tom, jak dělat reklamy na Facebooku, aniž bych tehdy byl ten nejlepší. Ale já jsem se to učil a věděl jsem, že vždycky, když budu chtít napsat článek na nějaký téma, tak budu muset o to víc si pozbírat zdroje, o to víc si ujasnit, jak to teda dělat, o to víc si to otestovat na vlastním projektu. No a pak to prostě jenom sepíšu, jo, líp to naučím sám sebe a pošlu to ven do světa. Někomu tím pomůžu. A vlastně postupně za ten půl rok, rok, co jsem se intenzivně učil Facebook reklamu, tak jsem napsal vlastně docela málo, nějakých 6 článků, který ale šly hodně do hloubky. Snažil jsem se fakt jakoby předat lidem co největší hodnotu, mít to vždycky co nejvíc podložený nějakýma skutečnýma datama, většinou kampaněma na mých projektech. No a po tom roce, tak se mi začali ozývat lidi, kteří vlastně sami řešili si Facebook reklamu pro vlastní projekty a zjistili, že už na to nestačí, ale pomohl jim nějaký můj článek. A tak najednou říkali, hele tyjo, tak ty tomu asi rozumíš a mě tady pomohl tvůj článek, tak jsem se na tebe vzpomněl, potřebuju s tím pomoct, já už to nezvládám sám, toho moc, je to moc složitý, pojď pro mě pracovat. Jo, takže já jsem se vlastně díky tomu blogu rovnou líp učil, rychlejc, efektivnějc, protože jsem to potřeboval sepsat, dát tomu nějakou formu a zároveň jsem si tím sbíral klienty a budoval si nějaký jméno, protože i v té komunitě potom freelancerů a lidí, co se pohybují kolem e-shopu a kolem online marketingu, tak jsem najednou byl známý jako ten člověk, co dělá Facebook reklamu, protože třeba i jim ten článek pomohl a pak mě doporučovali klidně svým klientům, když se někdo ptal, hele, nevíš o někom, kdo by mohl dělat Facebook reklamu? A oni říkali, jo, ten Matouš, tady se koukněte na blog, tady jako píše, má tam nějaký reference, ale hlavně jako užitečný články a tomu se klidně ozvi. Jo. Takže to mi pomohlo hrozně moc a vlastně to je princip, který využívám už dlouho a pořád se mi vrací, vždycky takovýma jako cestama, který vůbec nevím, jako nedokážu to dopředu vymyslet, nenapadne mě, co se může stát. Jo, typicky třeba to je důvod, proč dělám nějaký takovýhle přednášky. Jo, nedělám to rozhodně pro peníze a samozřejmě to dělám, protože rád předávám svoje know-how a rád předávám svoje zkušenosti, ale zároveň vím, že se to třeba někdy vrátí, že tady prostě poslouchá někdo, kdo třeba za 3 roky se ozve s tím, že dává dohromady nějaký projekt spojený třeba s cestováním a že by s tím chtěl nějak pomoct nebo nějak zapojit třeba Travel Bibli a díky té přednášce o mě bude vědět a ozve se. Takže to jsou nějaký za mě základní principy. Tím tady končím první část a pojďme teda na první dotazy, jestli můžem. Jo, já vám děkuju. Asi se teda vrhnu na nějaké praktické otázky k tomu, o čem jste mluvil. Jedna z nich je, jak jste se na začátku naučil vyznat v tom, co je potřeba nahlásit, zaplatit nebo vyřídit, když jdete do nějaké cizí země, aby člověk neudělal něco nelegálního nebo neměl nějaký průšvih? Jo, tak to je skvělá otázka, protože pracovat s cizí země mimo Evropskou unii je pořád hrozně šedá zóna. Většina zákonů to má tak, že vlastně jakoby zákona cizích zemí z hlediska imigrace, tak vy tam můžete přijet jako turista, nebo tam můžete jet na business jednání, na nějaký business víza, nebo třeba stavět stožáry elektrického vedení. Ale pokud tam chcete pracovat, tak potřebujete nějaký pracovní povolení. Což jako nomád neřešíte, většinou se jezdí na turistický víza. A on ten zákon totiž vůbec nepočítá s tím, že byste vlastně pracovali pro svého zaměstnavatele v Česku nebo v Evropě. Takže je to taková jako věc hodně na hraně. A když jsem poprvé byl v Thajsku, tak se tam ještě děly takové věci, že občas do coworkingu přišla prostě normálně zásahovka, policajti a zavřeli pár lidí přes noc do thajského vězení, takže mají skvělý zážitky z toho, protože nechcete být v thajském vězení. Ale zase to dobrá historka, že jo. A vlastně thajská vláda tehdy vůbec nechápala, o co jde. Oni si mysleli, že vlastně tam pracují pro thajské firmy a že tím pádem berou Thajcům práci a nemají pracovní povolení. Pak zjistili, že to tak není, že většinou pracují buď na vlastním podnikání, anebo většina jakoby byla Američanů, případně nějakých Němců, Angličanů. A zjistili najednou, že tam ti lidi jakoby žijou, že dostávají normálně svůj plat z jiné země a že tam utrácí spoustu peněz a jako najednou to začali tolerovat, ale pořád asi jenom ve 3 zemích na světě existuje něco jako nomádský víza. Jo, takže tohle je třeba věc, kterou jsem nikde nezjistil, to prostě bylo takový, že jsem to risknul, pak jsem se bavil samozřejmě s jinýma lidma, jak to dělají, pročítal nějaký nomádský fóra a to je to taková pořád jako divná šedá zóna. Nikde vás asi nezavřou, ale je vždycky dobrý umět vysvětlit, že skutečně jako nejdete brát místním práci a hlavně, že máte dost peněz na to tam žít, že tam jako pak nezůstanete zaseklí a nebudou vás tam muset nějak jako řešit, co s váma. Takže to je tohle. A jinak potom takový ty klasické věci vlastně k podnikání na volné noze,
tak za mě asi úplně nejvíc pomohl portál podnikání.cz, anebo myslím jak podnikat.cz, kde vlastně spousta různých věcí kolem daní a tak je krásně popsaná. A potom účetní. Pokud jakoby bych měl vzít jednu nejlepší investici v podnikání, ať už na volné noze, anebo v potom jakýmkoliv jako firemním podnikání, tak ta nejlepší investice je vždycky dobrá účetní, nebo dobrý účetní, a nebo ještě lépe daňový právník. Protože oni vám to za prvý všechno vysvětlí, nemusíte to hledat v milionech absolutně nesrozumitelných paragrafech, který se ještě dají vykládat 10 různýma způsobama. Ale hlavně pokud si pak platíte daňovýho poradce, tak má za většinu těch věcí zodpovědnost za vás. Prostě pokud řekne, takhle to je, tak za to má zodpovědnost a pokud se to pokazí, tak vlastně je pojištěný a vlastně to jde z jeho pojištění a nemusíte nějakou hroznou tučnou pokutu platit vy. Takže tolik má nestručná odpověď. Já neumím stručné odpovědi. Tak můžeme dál. Díky. A další otázka je, jestli jste se vy osobně dostal do nějaké nebezpečné nebo negativní situace při vašich cestách, třeba jak jste zmiňoval to thajské vězení, nebo tak něco, tak jestli vás třeba potkal něco podobného. Ve vězení jsem nebyl. Tohle nevím, proč se na to všichni hrozně ptají. Všichni chtějí slyšet prostě nějaký maso a mordor a vraždy. Ale já vlastně nevím, protože ono to je tak, že v ten moment může být docela hodně situací nepříjemných, ale většinou se to nějak vyřeší. Ono vlastně, to je takový jako fajn, že na těch cestách nemáte jinou možnost, než to prostě vyřešit. Jo? Že to, nad čím si tady doma člověk zoufá potom strašně dlouho a bojí se udělat ten krok jakýkoliv k tomu, aby to vyřešil, tak fakt na cestách musí okamžitě něco udělat a vlastně ve výsledku se to vyřeší. A pak se na to vždycky vzpomíná jako na dobrou historku. Takže možná, jako kdybych si vzal nebezpečnou, nepříjemnou situaci, tak určitě tropická horečka, co jsem dostal, fakt nepříjemná věc. Potom jsem letěl letadlem Boeing 737 MAX Ethiopian Airlines, který o 3 týdny později spadlo. A tak, no. Ale to jakoby co? pořád je vyšší pravděpodobnost, že mě tady srazí auto, takže to se tak jako stává. A jo, pak jakoby třeba, když jsem sám jezdil na motorce po džungli, tak taky tam bylo pár takových situací, které úplně jako nebyly příjemné, když vám tam motorka zapadne do bláta a nemůžete ji vytáhnout a nikde nikdo není, maximálně pár tvorů, co vás chce sežrat, tak jakoby v ten moment je to trošku zoufalý, ale takhle zpětně to samozřejmě je ta nejlepší historka, nejlepší vzpomínka. Díky, a máte nějak spočítáno, kolik kilometrů jste celkem najezdil? Na motorce nebo jak? No asi, tak můžete to rozdělit celkově třeba při cestování a nebo potom i na motorce. Vlastně nemám a nemám, ale na motorce to bude nějakých 200 tisíc plus minus. Jinak nevím, asi ještě mnohem víc. Já jsem dost jezdil po Evropě a pořád dost jezdím po Evropě i třeba vlakem, takže ono se to nasčítá pak snadno. Ještě něco? Otázka, jak vypadá vaše práce nyní, když se vlastně cestovat nemůže? Co se asi nejvíc změnilo? No, v podstatě vypadá pořád stejně. To je na tom to nejlepší. A já se k tomu ještě trošku dostanu, jo. Ale pokud můžete pracovat na dálku, na cestách, tak samozřejmě můžete pracovat i z domu. Je to možná trošku psychicky náročnější, protože jsem trošku zvyklý mít jako svobodu cestovat kamkoliv, kdykoliv zrovna chci. Ale nikdy to nebylo tak, že bych potřeboval pořád cestovat, jako non-stop, to vůbec ne. Takže teď mám jenom trošku delší cestovací pauzu. A jo, vlastně vypadá pořád stejně, jenom jsem trošku přesunul jakoby zaměření z těch projektů, které jsou spojené s cestováním, protože Travel Bible vlastně mě vždycky částečně živila, nikdy ne úplně, nikdy to nebyl nějaký jako obrovský vývar, protože z knížek má autor asi 20 korun z každé prodané knížky a my jsme ještě dva, tak se musíme dělit a je to takový smutný celý. Takže jakoby to byl jenom nějaký, řekněme, třeba čtvrtina příjmu a teď to spadlo na nulu, protože vlastně jako cestování nikdo neřeší, knížky se neprodávají, ani další produkty, co máme, nebo výjimečně sotva to zaplatí provoz, který pořád na Travel Bible je docela vysoký, je tam potřeba prostě platit účetní a web a Bůh ví co všechno. Takže jsem jenom přesunul fokus trošku do jiných projektů, na kterých dělám, kterých jsou hodně často spojeny s jídlem, což je zase jako naopak věc, která šla hodně nahoru a já jsem třeba podílem na skvělém food blogu Paleo Snadno s vynikajícíma receptama
A zase mám jakoby na starosti marketing, ale mám tam podíl na zisku a prostě to je projekt, který samozřejmě teď frčí mnohem víc, protože lidi doma vaří a neví co, jsou zoufalí. Pak mám podíl na dalším food blogu Love of Raw, kde zase jakoby lidi řeší ještě mnohem, tam je to trošku ještě víc jako zaměřený do zdravého životního stylu a to lidi řeší hrozně moc, takže se to trošku vyrovnalo. Tak. Asi můžem dál, jestli je to v pohodě. Klidně pište v průběhu další dotazy. Já se tady zase nasdílím. Snad nestratím hlas dokonce. Tak já jenom chci říct ještě takovou hrozně zásadní věc. Spousta lidí si za prvý představuje, že digitální domácnost je strašně drahý. Jo, že to, že můžete cestovat někde po světě a žít půl roku v Asii a půl roku potom v Jižní Americe, takže k tomu potřebujete vydělávat hrozně moc. Vůbec to tak není. V podstatě na první ta představa často pramení z toho, že se kouknete do katalogu cestovky, kolik bude stát 14-týdenní cesta do Tajska. Ta cenovka je často někde kolem 80-100 tisíc. Tak si jako představíte, že teda musíte vydělávat 200 tisíc měsíčně, abyste tam mohli měsíc fungovat nebo fungovat pořád. Přitom ale běžně doletíte do jihovýchodní Asie za nějakých 12 tisíc za zpáteční letenku, úplně jako bez problémů. Za 14 tisíc poletíte s Emirátama kdykoliv, v podstatě mimo nějakou akci. A pokud jste tam delší dobu, tak samozřejmě ta letenka se rozloží do dlouhého času. Platíte ji pořád jenom jednou. A potom, co se týče nákladů na život, tak oni jsou často nižší než tady. Jo? My pořád máme představu, jak je jako Česko levná země, ale vůbec není. A já třeba jsem nějakou dobu žil v Berlíně a zjistil jsem, že vlastně Berlín vyjde cenově úplně stejně jako Praha, možná v některých ohledech i levněji. A pokud pak tohle vezmu v potaz a uvědomím si, že třeba v Chiang Mai v severním Tajsku, což je jedna z takových těch nejoblíbenějších domácích destinací a rozhodně moje nejoblíbenější a nějaké jako zimní pobyty, tak úplně bez problému si ženete krásný byt za 10 000 měsíčně, budete tam mít přístup do bazénu, bude to byt s klimatizací, byt s pracovním stolem, byt s pěknou koupelnou a vlastně jako ze vším, co potřebujete. Na ulici se tam najíte za nějakých 30 korun bez problémů. Jediné, co se pak strašně prodraží, tak je nějaký západní jídlo a víno. To je jako zlo, protože sehnat víno v Tajsku, to je velmi náročná disciplína. Takže to pak jakoby už naskakuje, ale to nepotřebujete. Jo? Takže pokud třeba, a spousta lidí to tak dělá, zrovna rozjíždíte projekt, nebo třeba se jakoby přesouváte na volnou nohu, víceméně začínáte a víte, že už nějaký příjem máte, ale není moc vysoký, tak vlastně za mě dává obrovský smysl se v ten moment přesunout někam, kde je levnější život a vlastně začínat tam a mít jakoby mnohem delší ten manévrovací prostor, nebo jakoby větší, jo? Že najednou nepotřebujete tolik peněz. Nepotřebujete třeba, aby ten nový projekt hned vydělával, protože máte něco našetřeno. A v Tajsku, když budete šetřit, tak si myslím, že se dá úplně v klidu žít velmi, velmi pohodlný, příjemný život za 15 000 měsíčně. Plus teda ta letenka tam a zpátky, což když tam letíte na 4-5 měsíců, tak jako se do toho rozloží docela dobře a není to nějaká velká položka. A za mě tady pak je ještě jedna věc, co se týče životního stylu. Tohle jsem vyfotil v takovém dost crazy muzeu v Tasmánii, ale je to za mě jakoby geniální metafora toho, kam směřuje takový ten klasický podnikatelský stereotyp. A tohle jakoby za mě je tlustý červený Porsche a je to proto, že velká část podnikatelů, i když naštěstí se to hodně mění, jo, ale velká část pořád si někdy v nějakých 40-50, někdy i dřív uvědomí, že mají úplně v háji zdraví, ať jsou buď jsou tlustý, nebo jsou totálně vyčerpaný, protože, jako, co si budeme povídat, spousta podnikatelů fakt jako jede na nějakých látkách, které až příliš povzbuzujou a člověk pak jako nepotřebuje spát, ale ono se to někdy se to projeví. A klidně může být jenom kafe, jako spousta kafe. A to je jako jedna věc. Další věc je, že si uvědomí, že vlastně mají v háji vztahy, protože pořád jenom jako šlapali do toho podnikání a neměli moc čas se věnovat svým blízkým. Jo, a že mají spoustu věcí, které nepotřebujou. Jo, protože to je takový to, jo, koupím si tady Porsche nebo koupím si Lambo, až udělám obrat 10 milionů měsíčně, tak si prostě koupím tohleto a bazén a toto a další drahé věcičky a golfový vybavení za 500 000 a nevím co všechno. A vlastně najednou jsou to věci, které žerou strašně moc peněz a strašně moc vaší energie. A pak to dopadne tak, že vlastně
sice máte jakoby všechno, co jste si jakoby přáli, ale zjistíte, že jste nic z toho nechtěli, že se o to všechno musíte starat, tím pádem potřebujete pořád vydělávat dost peněz a nemáte v podstatě vůbec žádnou svobodu, protože všechny tyhle věci vás tíží, plus máte v háji zdraví. A já se snažím jít úplně opačným směrem. Jo? Já se snažím žít tak, abych si ten život už teď užíval, ideálně co nejvíc. Zároveň, abych jakoby dělal na věcech, které dávají smysl a aby to užívání bylo udržitelné. Ať už jakoby za mě finančně, tak i třeba co se týče přírody. Aspoň trošku. A je to možná téma, na který se pak dostaneme v otázkách. A teď vlastně nevím, co jsem chtěl říct, ale to je úplně jedno. Nechci prostě dopadnout jako tady ten chlápek v tlustým Porsche. A myslím, že to je trošku jakoby podstata toho digitálního nomádství, protože pokud budete cestovat a pracovat na dálku, tak vlastně nebudete vlastnit skoro nic a zjistíte, že v tom je obrovská svoboda a že to je naprosto skvělý. A vlastně vám to bude dávat do života obrovskou radost, protože nebudete muset řešit ty věci. Jo, takže to je za mě jedna z těch věcí, která mě hodně pomáhá fungovat, mít co nejméně věcí. I tady třeba teďko v bytě, kde už jako jsem se konečně po delší době našel bydlení na dlouho. Tak tady pořád máme hodně málo věcí a snažím se to držet na nějaký rozumný míře, abych se o nic nemusel starat. Jo, motorka byla takovej hodně velký ústupek. Já jsem dlouho si ji nechtěl kupovat, ale pak tady mi jako došlo, že je docela praktický vlastnit. Jsem si předtím hodně půjčoval. Co jsem si třeba uvědomil, že lidi, kteří nemají vůbec nic, jsou často mnohem šťastnější než ty, co mají vlastně jako docela dostatek, jenom pak pořád řeší, že soused má přece víc. Cestoval jsem po hodně chudých oblastech, právě třeba v Barmě, v Keni, tohle je konkrétně z Laosu, a zjistil jsem, že lidi, kteří nemají televizi a nemají vůbec nic, tak jsou šťastní. Jo, fakt to vidíte v jejich očích, vidíte to v jejich tváři. A lidi, kteří mají televizi a nemají nic, tak už jsou na tom o dost hůř, protože najednou vidí, co by jakoby mohli mít. A nechápu moc, co se k tomu váže. Tak. Já tady přeskočím jednu část. A pojďme trošku na možnosti, které máte. Já jsem hodně z nich naznačil, jenom to zkusím v rychlosti shrnout. V podstatě, co je důležité si uvědomit, pokud chcete pracovat na dálku a u toho cestovat, tak nemusíte nutně být podnikatel, ani nemusíte být na volné noze. Ta první cesta je právě nějaký dobrovolnictví, workaway, jsem tady zmiňoval, že jsem si zažil, kdy vlastně nemusíte možná dělat vůbec nic jiného, protože pokud budete jezdit jenom stopem a pracovat na farmách, tak vlastně to jako stačí. Já vám tady teď jenom ukážu v rychlosti skvělý web Woofing, kde můžete právě hledat takovouhle práci na farmách. Tady vidíte mapu celého světa, vidíte, že v podstatě v skoro všech zemích světa najdete nějaké farmy. I v Česku se dá krásně najít tady spousta možností. Někdy to je vyloženě péče o zvířata, někdy to jsou nějaké ekologické projekty, budete tam prostě stavět domky z hlíny, nebo nevím, dělat hliněné omítky. Můžete se naučit spousta věcí třeba o udržitelném žití vůbec. To si klidně pak projděte tady v WOOF.cz a dá se to pak krásně kombinovat. Může to být jakoby postupný přechod, protože tam většinou fakt pracujete 3 až 5 hodin denně a zbytek času je váš, takže když pak 2 hodiny budete pracovat na svém projektu, je to úplně v pohodě. A já rozhodně doporučuji začínat ze vším tady tím, doporučuji začínat v Česku, protože teď za prvý moc nejde jinam, to je jeden důvod, ale hlavně v Česku se vždycky můžete snadno vrátit domů, když se cokoliv pokazí. Čím jste dál, čím jste víc jako daleko od Česka, tím je to horší. Tak. Pak určitě, co jako funguje, je být na volné noze, mít svoje klienty, pro ty pracovat. To za mě je asi nejjednodušší možnost, protože klienti jsou na to dneska hodně zvyklí tím, že prostě máte klienty v Praze, sami žijete v Brně nebo ve Zlíně nebo někde, tak se jako nebudete potkávat kvůli každý blbosti a už dlouho to tak funguje, že se vidíte maximálně jednou, dvakrát do roka. Samozřejmě můžete být zaměstnanec. To věřím, že se teďko strašně moc uvolní, protože už tak 2 roky zpátky to začalo nabíhat. Předtím to byl veliký problém, být v Česku zaměstnanec a přesvědčit jako zaměstnavatele, aby vás pustil na 2 měsíce někde na Kanárské ostrovy nebo do Jižní Ameriky a že u toho budete normálně pracovat. Teď si hodně doufám a hodně věřím v to, že se to změní výrazně k lepšímu a vlastně pokud tomu zaměstnavateli budete chtít nebo budete schopni ukázat, že jste v pohodě schopni pracovat z domu, tak budete schopni pracovat i odkudkoliv ze světa. Pak je tady samozřejmě varianta rozjet svoje vlastní online podnikání, anebo vlastně jakoukoliv jinou firmu, kterou ale od začátku stavíte, takže tam nejste osobně přítomní, že ji můžete řídit na dálku.
No a pak je tady ještě varianta takzvaných nomádských dovolených, což vnímám jako něco, kdy ta dovolená je v uvozovkách, protože si tady nemůžete pracovat na dálku pořád, ale máte vždycky spoustu nějakých jako drobných činností, které jsou úplně v pohodě, že budete dělat mimo kancelář nebo mimo dílnu, kde zrovna pracujete. A ono se často dají zcucnout do 2 týdnů, do nějakého rychlého bloku, že to by třeba vzdělávání, jo, nebo nějaký výroční uzávěrky, nebo spousta takových věcí. A vy si prostě řeknete, že dobře, tak si teď udělám tady v lednu 2 týdny, kdy budu dělat jenom tady na těch věcech. No a vezmu si k tomu 2 týdny normální dovolený a na měsíc vyrazím na Kanáry. Jo, 2 měsíce si budu užívat teplýho, krásného ostrova, budu cestovat a 2 týdny potom z toho měsíce budu normálně pracovat. Tak, a co se týče oborů, tak tady jsou nějaký nejčastější, určitě jakýkoliv IT, programování, vývoj aplikací, testování aplikací, pak v podstatě všechno kolem webu, jakákoliv grafika, design, v podstatě cokoliv si představíte, že děláte jenom na počítači, jenom v kanceláři, všechno kolem online marketingu, kde je strašně moc podoborů. Hodně lidí pak tvoří nějaký obsah, nejčastěji texty, ale nemusí to nutně být jenom texty, podcasty třeba. Může to být překlady potom. Překladatelé byli takový průkopníci kdysi. A pak je spoustu méně obvyklých možností. Já třeba jsem tady zmiňoval účetnictví a já jsem svoji účetní naposledy viděl asi při 4 rokama a vůbec ji vidět nechci, protože situace, kdybych musel vidět svoji účetní, tak je dost děsivá, to by bylo něco strašně špatně, nějaká kontrola od finančáku a chci se jí úplně co nejvíc vyhnout. Takže jakoby moje účetní si může taky nomádit, je mi to jedno. Tak teď se někdo hlásí o slovo, nebo co tam bylo? Nehlásí, dobré. Potom zajímavý třeba, co jsem viděl nebo potkal, tak byli lidi, kteří pracovali třeba pro film, což možná vás úplně nenapadne, ale dneska už ve většině zemí je lepší internet než u nás, takže i když potřebujete přenášet obrovské množství dat, tak to jde. Jo, třeba v Thajsku úplně běžná 100 megabitová optika. V Rumunsku jsem dokonce zažil 300 megabit v takovém starém šedivém paneláku a docela mi to naštvalo, protože já tady platím úplně nesmyslně moc peněz, abych tady měl nějakých 30 megabit trošku stabilních. Určitě se dá dělat novinařina. Spousta lidí jsou nějaký konzultanti, je to hodně často nakombinovaný, jo? Že třeba sami staví weby, ale zároveň pomáhají lidem dělat dobrý zadání pro weby nebo dál rozvíjet už weby, které existují. Může to být třeba i architekti nebo lidi, co dělají stavařinu, taky pokud se nutně nemusí s těma klientama potkávat pořád, tak se prostě vidí tady jednou na začátku toho projektu, pak na 3 měsíce si jedou makat někam jinam a pak se zase vrátí na nějakou konzultaci. Dokonce třeba i zákaznická podpora jde dělat úplně odkudkoliv dneska. No a to je pořád jenom špička ledovce za mě. Těch oborů je spousta. V podstatě fakt cokoliv, co jde dělat v kanceláři. A možná nejen to, protože spousta těch oborů si jde nějak ohnout. Jo, vlastně dělám něco, co tak úplně na dálku dělat nejde, ale říkám si, tyjo, tak jak to jako udělat? Jak ten obor změnit pro sebe tak, abych v pohodě mohl pracovat odkudkoliv? Může to být třeba tak, že nevím, tisknu na 3D tiskárnách nebo prostě pracuju s 3D tiskem a tak si řeknu, dobře, no tak já prostě budu dělat 3D modely, které budu dál prodávat. Vytisknout si testovací není problém, protože 3D tiskárny má dneska každý druhý coworking, takže i na druhém konci světa si to můžete otestovat a budete prostě někomu dodávat ne ty hotové fyzické věci, ale budete dodávat ten 3D model. Příklad. Tak a já se zase vrátím. Já nevím, jak jsme na tom časově, protože my jsme se bavili o tom, že do 5 mám mluvit a pak budou dotazy. Můžeme dát zase teď nějakou sadu dotazů, můžu se pak vrátit dál do přednášky, ona je taková jakoby úmyslně nekonečná, nebo můžu pokračovat dál. Zkuste říct, když tak se přihlašte teď tady v rámci, jak se to jmenuje, v rámci ručičky v Meetu, kdo chcete, abych pokračoval povídat. A nehlašte se vy, kdo chcete dát dotazy a skončit a dělat něco úplně jiného. Tak, dobře, lidi se hlásí. Tak, super. Je tady část lidí, co chce, abych pokračoval, větší část spíš, že asi ne. Tak
pojďme dát teďko sadu dotazů, pak se uvidí, teď se lidi přestávají hlásit, nebo ne, no to je jedno. Já jsem vám ještě teďko na stejném odkazu ve slajdu zprovoznil jeden dotazníček malej. A je to spíš věc na zamyšlení pro vás. A je to to, co vám brání se teďko krom covidu sebrat a jít pracovat někde na dálku. Zkuste se fakt zamyslet, co je ta jedna hlavní věc, co vám v tom brání. A možná ani ten covid nemusí být úplně překážka, protože spousta mých kamarádů je teď na Kanárech nebo v Mexiku a v Kolumbii, takže i teď to jde. Takže zkuste si do slajda zapsat, co vám teď krom covidu brání. Tak, rodina a malé děti, já rovnou to budu zkoušet jako rozbít. Co se týče rodin a dětí, vůbec to není problém, pokud vyřešíte vzdělávání, což jde. Za mě teď to, co tvrdí, že online výuka nebo výuka na dálku, tak je naprostý peklo, protože oni jenom vzali to, co už před tou tabulí moc nefungovalo a nacpali to do online, kde to prostě fungovat nemůže. Ale skutečně domácí vzdělávání může fungovat skvěle. Jsou na to školy, které to mají připravené, takže je to pro ty děcka v pohodě, pro rodiče v pohodě, rodiče u toho zvládají pracovat a škola prostě jenom dělá jakoby podporu a umí třeba používat aplikace, které fakt jsou jakoby připravené pro ty děti, pro nějaké samovzdělávání a ne to, že prostě musí psát úkoly na papír a pak to vofocovat a posílat do mailu. Takže rodina za mě, já teda rodinu nemám, ale jako myslím si, že je úplně v pohodě řešitelná z hlediska vzdělávání, z hlediska těch dětí, co tak vím, mám docela hodně kamarádů, kteří s rodinou cestují dlouhodobě, často i pracují na dálku, tak často vlastně těm dětem je úplně jedno, kde jsou a naopak jsou nadšený, že furt jako mají co poznávat novýho, potkávají nový lidi, většinou se sami od sebe naučí jazyk, protože prostě musí a prostě se jednou za půl roku vrátí, aby viděli babičku a svoje kamarády taky tady, ale většinou s tím fakt problém není. Tak tady je hodně peníze, jazyk. Tak co se týče jazyku, samozřejmě je potřeba umět anglicky, to jakoby bez toho se moc nedá fungovat, ale zároveň nemusíte anglicky umět hodně. Jo, pokud fakt pracujete pro český klienty, tak stačí umět anglicky natolik, abyste se nestratili na letišti a uměli vyplnit nějaký imigrační formulář a objednat si hotel a to je víceméně celý. Takže jakoby toho jazyku bych se nebál a myslím si, že základy angličtiny se fakt zvládne naučit každý. A zase, pokud jste v zahraničí a pak se potkáváte s tou komunitou cizinců, což za mě je jeden z těch obrovských benefitů nomádů, tak vlastně naučit se ten jazyk je najednou zase mnohem jednodušší a máte mnohem větší motivaci, protože jste v tom prostředí jiného jazyka. Tady v Česku to je takový, jakože tak mám jednou za týden nějakou lekci a to je na prd. Pak tady je, ano, profese, knihovník na dálku. S tím vám neporadím, to prostě musíte být kreativní. A nevím, jestli to jde. A vždycky tady je samozřejmě možnost tu profesi změnit a klidně zůstat v jakoby nějakým příbuzným oboru. Můžete dělat, nevím, rešerše česky. To je krásné české slovo, rešerše. Což je normálně jako regulární job, vyhledávat zdroje a vytahovat věci ze studií. Takže určitě se dá změnit profese. Peníze, to je věc, kterou jsem říkal. No, je to o tom fakt postupně si budovat tu možnost na dálku pracovat, už pokud jste tady doma. A postupně si budovat nějaký aspoň trošku stabilní příjem. Přičemž za mě, kdybych měl stabilní příjem 15 000 měsíčně, čistýho, na volný noze, což znamená mít nějakých 20 hrubýho, to fakt není nic těžkýho, jenom pokud teď jakoby jenom studujete a máte představu, že kavárenský platy jsou něco, z čeho se vychází z hlediska hodinovky, tak rozhodně nejsou. Za mě, pokud pracujete jako profesionál na volný noze, tak by hodinovka měla začínat na 500. Prostě jako je to fér a je to běžný, jo, pokud děláte něco s aspoň trošku přidanou hodnotou. Takže dostat se na těch 20 000 měsíčně není tak strašný. A případně něco našetřit do začátku a vyrazit s tím, že to prostě vyřešíte v průběhu. Jde to. Za mě to není úplně ideální, ale jde to. Tak strach z neznáma, jazyk. Strach z ochladnutí vztahů, ano, to je problém. Teď to vidíme tady při covidu, jak je jako vlastně těžký udržovat kamarádství. Ale zároveň vlastně, pokud se vám teďko daří udržovat vztahy s blízkýma přátelema, tak pravděpodobně se vám to bude dařit i na dálku. Jo, protože já to mám tak, že si většinou buď si s nima vyhradím třeba 2 hodiny a dáme si prostě call
A já jsem u toho v bazénu v Thajsku a on je u toho v bazénu v Kolumbii, protože většina mých přátel žije podobně jako já. No a nebo se potkáme někde, protože já nevím, jestli to znáte, jo, ale pro mě je těžký se spoustou přátel potkat tady v Česku, i když já jsem tady v Tišnově, kousek od Brna, a oni jsou v Brně, tak i když není covid, tak často se prostě vidíme jednou za dva roky, protože se domluvit něco, teď přece můžeme příště, to je jako v pohodě. No ale pak se stane, že já jsem v Bangkoku a on je v Chiang Mai, což jsou dvě velké města v Thajsku, jsou od sebe asi 600 kilometrů a říkáme si, tyjo, tak se potkáme, dáme si sraz tady toto, to, koupím letenku, zaletím do Chiang Mai nebo obráceně a prostě za dva dny se vidíme, protože to přece stojí jenom 1000 korun za zpáteční letenku, možná ani ne, nebo za vlak a jsme přece kousek od sebe, že jo. Tak sama bych to tam nepřežila. Hypotéka. Hypotéka je trošku problém, ale zároveň pokud je to na byt, tak si myslím, že nejlepší řešení je prostě ten byt pronajmout a vyrazit na delší dobu cestovat. Strach z cestování. Strach z cestování se nejlíp vyřeší cestováním. Přítel, ano, ta přítele je potřeba vzít sebou. Ze psem to jde, jenom je to trošku složitější. Pořád máte možnost cestovat kdekoliv po Evropské unii. Teďko strašně frčí dodávky. A znám hodně lidí, kteří jezdí s dodávkou a psem. Teďko dokonce kamarádi jsem zjistil, že jedou v dodávce, v malý dodávce se dvěma dětma a kočkou, což vůbec nevím, jak zvládají, ale jde to. Tak strach z byrokracie. Začněte určitě v Evropské unii, kde žádná byrokracie není. Hranice běžně, když zrovna tady nehlídají moc nakažený Čechy, tak ty hranice nepoznáte, že přejíždíte. Žádná byrokracie tady není, můžete si po Evropě cestovat, jak chcete. Tak rodina, dostatek jazykových schopností. Tak sehnat práci na dálku je těžké. A s tím teda bych hodně rád polemizoval. Myslím si, že dneska je to vlastně úplně v pohodě. Dneska obzvlášť. A existuje docela hodně webů, kde fakt máte nabídky přímo k práci na dálku. Pošlu vám je pak jako zdroj. Nevím, jestli už jsou nazdílený v chatu, ale je jich tam několik. A i český jako třeba startupjobs.cz, tak v podstatě nabízí spousta možností, jak pracovat na dálku. Tak pojďme teda ještě, jestli jsou nějaké dotazy v chatu, pojďme k ním. Tak já bych se možná zastavila u ekologické stránky. Jaký máte názor na digitální nomády a jejich způsob života a nějaké zvyšování ekologické stopy nebo prostě klimatické změny? Názor má dneska každý. Nevím, jestli úplně jako tady chci působit jako nějaký hrozně odborník na to, ale je to věc, která mě zajímá a uvědomil jsem si, že pokud jako chceme s něčím reálně pohnout, tak v podstatě, co bychom měli udělat asi, tak je buď spáchat hromadnou sebevraždu, anebo prostě jít všichni žít do tropů, do nějakých chyší, chatrčí, a rozjet tam nějaký jako hodně efektivní, velmi moderní zemědělství, což ani jedno se nestane. Takže za mě to je o tom hledat nějaký balanc, kdy fakt jako jsem vědomý v tom, jaký jsou dlouhodobý dopady mých činů a mýho životního stylu a snažit se hledat takový životní styl, který ten dopad bude mít ideálně co nejmenší, ale zároveň pro mě bude udržitelný. Jo, typicky třeba se hodně snažím omezovat obaly a pak přišel covid, a je to v háji, protože prostě obzvlášť pokud někde cestuju a fakt jako potřebuji si vzít jídlo sebou a teď myslím, že cestuju pracovně, protože občas jezdím po Česku třeba kvůli nahrávání podcastů a zastavím se fakt jako pro jídlo sebou, tak to bez toho obalu prostě nejde. A teď jakoby co s tím? Jo, buď můžu být zoufalej, anebo si řeknu dobře, tak teď jako je to jedna věc, kterou se budu snažit vyřešit. A to samé lítání. Já mám jako dost velký problém s lidma, který jedou po takových těch ultralevných letenkách a letí někam jenom proto, že tam je strašně levná letenka, i když by tam vlastně vůbec jinak nejeli a nechtěli a nic moc jim to nedá, protože prostě si dají na otočku let do Říma na jeden den v době, kdy tam je 45 stupňů, takže fakt jako ten zážitek stojí za prd. Ale samozřejmě zase jako tím, že chci nějaký čas strávit v Ázii a Ázii naprosto zbožňuju a to samý v Austrálii, tak jako to bez lítání úplně nejde. Takže se snažím, když už někam letím, tak tam fakt letět na dlouho. A pokud to jde, tak používat jiný způsoby dopravy. No a zároveň třeba fakt jako mít co nejméně věcí, protože z hlediska ekologické stopy, tak v podstatě jako to, že někam jedete autem,
je mnohem menší problém, než to, že auto vlastníte, protože to auto, který vlastníte, musel někdo vyrobit, což je energeticky extrémně náročný, a pak ho ještě někdo musí zlikvidovat. Jo? Co pak s tím zbytkem z toho? Takže jakoby obecně se snažím nevlastnit moc věcí, a když už, tak si je třeba půjčit. Jo, nemít prostě v bytě svoji vrtačku a svoji nevím co všecko, prostě věci, které využiju jednou za rok, tak se radši zeptám souseda, jestli to náhodou nemá, a když ne, tak se zeptám jiného souseda a ten to mít určitě bude. Takže nad tím spíš přemýšlím takhle a snažím se prostě hledat nějaký balanc. Děkuji za odpověď. A pak tady mám další otázku, jestli jste si nějakou destinaci zamiloval natolik, že jste tam chtěl zůstat. Nebo zvažoval, že tam zůstanete reálně. Brno. Rozhodně Brno. A naštěstí se to povedlo. Já žiju tady v Tišnově a jsem úplně spokojený. Ale možná trošku Melbourne. Za mě to fakt, jakoby čím víc cestuju, tím víc si uvědomuji, jak je život ve střední Evropě naprosto skvělej. A v podstatě málo kde na světě je lepší. Z mnoha důvodů. Ať už je to bezpečnost, ať už je to poměr nějaký jako kvality života a ceny. Ať už je to to, že vám pak teče tady pitná voda z kohoutku, že tady je skvěle dostupný zdravotnictví, i když není dokonalý, ale prostě v porovnání se zbytkem světa je naprosto skvělý. To, že tady je veřejná hromadná doprava, která fakt jako funguje většinou docela dobře. A jakože to, že vám tady z Tišnova do Brna jede vlak co čtvrt hodiny a je to skoro zadarmo, to je prostě skvělý. A to, že tady jsou chodníky, po kterých se dá chodit, jo, to je třeba super. Že se tady nedusíme ve smogu. Těch důvodů, jako proč žít ve střední Evropě, je fakt strašně moc a asi bych nechtěl měnit. Možná pokud něco, tak Berlín, protože to pořád je, jakoby tady platí to samý a je to takový víc jako umělecký, kreativní, krásný město, ale Brno je v podstatě stejný, jenom menší z hlediska nějakého vibe. No a možná pak jako trošku Chiang Mai, ale ne na pořád. Tam to je spíš místo, kam se rád vracím a vždycky se tam budu rád vracet. A je to prostě město, které působí trošku jak vesnice, ale přitom je to milionové město a je obklopený nádhernýma horama, je tam naprosto skvělý jídlo a skvělý lidi, plus jakoby velmi pohodlný a přitom velmi levný život, takže super. A do toho obrovská komunita lidí, jako jsem já, z celého světa, jo, takže tam je prostě snadný potkávat ostatní nomády, ale jinak bych asi neměnil a zůstal tady. Mluvil jste o těch pozitivních stránkách a celkově výhodách cestování a nomádství, ale mám tady otázku, jaké jsou jako negativní stránky, anebo co vám konkrétně nevyhovuje na nomádském stylu života? Jaká to má úskalí? Mm-hmm. Jo. Jedno z nich je produktivita určitě, která může být zároveň obrovský pozitivum, pokud se to vezme za tu správnou stranu, za správný konec. Protože já třeba tady v český zimě, letos jsem si to zažil, fakt jako nefunguju. Jo, moje kreativita je úplně v háji, nejradši bych někde zales a spal. Myslím, že to tak má docela hodně lidí. A když tu zimu můžu odjet někde, kde je slunko a světlo, ani nejde o to teplo, ale fakt jako slunko a světlo, tak najednou funguji úplně normálně. Ale zároveň je tam vždycky jakoby mimo domov, je to lákadlo jako objevovat, poznávat, že potkávat lidi. Pořád se jako něco děje a pořád vám někdo píše, ale já nepojedem zítra na výlet a toto. A pokud člověk nemá svoji nějakou jako zaběhnutou rutinu a dostatečnou motivaci pracovat, tak fakt je jako hrozně snadný pak mít produktivitu úplně v háji. A za mě to teda je o tom si držet. Skutečně si držet pravidelnou denní rutinu a říct si dobře, já třeba když jsem na cestách, tak většinou mám 4denní pracovní týden, prostě pracuju 4 dny nějakých 6 až 8 hodin podle potřeby a podle toho, jak mám energii. Někdy i víc, jo, když zrovna je potřeba, nebo když jako se mi chce. A pak jakoby vím, že mám ty 3 dny volno, nebo třeba 4 volno a pak budu 6 dnů pracovat, jako různě to kombinuju. Ale lidi, kteří to mají takový jako volný, kteří si řeknou, jo, tak když se mi bude chtít na výlet, tak pojedu na výlet, když se mi bude chtít pracovat, tak budu pracovat. No tak ty samozřejmě vždycky budu jezdit jenom na výlety, že jo, a nikdy nic neodpracujou. Takže určitě tohle, pak trošku ty přátelé a kontakty, ale zase jako dá se to vyřešit. A ono ve výsledku zjistíte, že spousta takových těch jakoby kamarádů, se kterými se setkáváte jenom proto, že spolu chodíte do práce nebo do školy, takže ty vám vůbec chybět nebudou. A že s těma blízkýma přátelema si fakt jakoby ten čas na sebe najdete a zároveň, když se potkáte po roce, tak vám to bude připadat jak jako 2 dny, protože prostě navážete tam, kde jste skončili. Naprostý většině případů. A
Pak jakoby určitě vztahy, prostě pokud partner nežije podobným životním stylem, není podobně naladěný, minimálně v rámci těch hodnot, tak to docela hodně může skřípat. Zažil jsem to, není to dobrý. A teď to mám naštěstí, takže je to v pohodě a jako ty hodnoty máme stejný nebo velmi podobný s partnerkou. No a co jsem to ještě chtěl říct, ještě jedna věc mě napadala, ale teď jsem ji zapomněl, takže asi nebyla důležitá. Díky. Další otázka je, jestli si myslíte, že po pandemii se nějak změní obecně cestovatelství a nomádství? Jestli třeba nomádů ubude, protože budou nějaké překážky? Třeba ve vztahu k Čechům z jiných zemí? Mm-hmm. Myslím si, že možná ubude nomádů cizinců v Česku, protože se trošku bojím, že my se tady z toho vyhrabem v roce 2450, ale jinak nomádů podle mě naopak obrovsky přibyde. Už to bylo vidět v létě loňského roku, kdy právě vznikly první skutečně nomádský víza, protože země si uvědomili, že prostě pokud ten vstup nastaví tak, že tam ten člověk pojede na dlouho, tak vlastně je mu celkem jedno, že si bude muset na vstupu udělat PCR test, možná si dát i pár dnů karantény, když bude vědět, že tam pak půl roku může v pohodě žít a nebude prostě muset řešit, že mu vypršely turistický víza a nějaký jako podobný blbosti, což třeba v Thajsku řešíte. Jo? Tam v podstatě musíte každý 3 měsíce pryč ze země a pak se zase vracet, protože prostě turistický víza na delší dobu se získává hrozně těžko. A teď jakoby v Thajsku zrovna mají vstupní karanténu 14 dní pořád ještě. Dá se tam letět, ale je to fakt jako složitý tímhle projít. No a kdyby se to měli dělat každý 3 měsíce, tak se na to vyprdnete, že jo. Ale pokud, a já věřím tomu, že Tajci to teď taky tak udělají, pokud tam budou nomádský víza, kdy skutečně pokud prokážete, že máte třeba příjem aspoň $1,500 měsíčně od jakoby klientů, který nejsou Tajci, nebo zaměstnavatele, který není Tajec, tak vám vlastně asi rádi umožní tam být dlouhodobě, protože jim strašně moc budou chybět ty krátkodobí turisti. A tím si myslím, že to zjednoduší jakoby život nomádům. A zároveň věřím tomu, že spousta firm teďka tomu bude mnohem otevřenější. Jo, protože do toho byly tak jako hozený. Trošku si myslím, že tam je podobný problém jako u té školy, že spousta firm jako se snaží na dálku fungovat stejně, jako fungovali v kanceláři a jenom to prostě celý přesunuli do onlineu a pak se diví, že jim to nefunguje a že lidi jsou neproduktivní a že prostě se ztrácí informace. Ale pokud se průběžně naučí skutečně jako fungovat, jako manažovat lidi na dálku, což má úplně jiný pravidla a je k tomu potřeba prostě přistupovat jinak, tak najednou si uvědomí, že fakt je jako jedno, jestli sedím v Tišnově a pracuji pro firmu v Brně, a nebo jestli pracuji pro firmu v Brně z Kolumbie. Jakože ty firmě to vlastně může být úplně jedno. Díky za odpověď. Další otázka je, jestli máte nějakou zkušenost s zdravotnickým systémem nebo zdravotní péči v jiných zemích, jak se dá možná řešit to, aby nás zahraničí nepřekvapilo, že se nám něco stane a teď tam bude nějaká dlouhá čekací doba, nebo se prostě nedočkáme vůbec zdravotní péče? Určitě dobrou pojišťovnou. V těch odkazech dávám 2, které za mě jsou skvělé. Ani jedna teda není česká, ale jsou to pojišťovny normálně fungující v Evropské unii. I když teda teď jedna kvůli Brexitu je taková trošku jako blbě funkční. Ještě tam doplním další 2, potom po přednášce. A to je za mě naprostý základ, jo? Jako nešetřit na zdravotním pojištění, protože vy třeba máte pojištění většina lidí k nějaký kartě, jo? Třeba FIO to má i k běžným platebním kartám, a jinak pokud máte kreditku, tak tam je vždycky nějaký cestovní pojištění. Ale ono má spoustu výjimek, je často omezený časově, že to je třeba jenom na 30 dní mimo Česko nebo na 60. A hlavně se často budou pak cukat a řešit prostě, že to je přece soukromá nemocnice, tam nemůžete. Já používám pojištění True Traveler, kde absolutně nemají problém se soukromýma nemocnicema v zemích, kde to dává smysl, což právě třeba v Asii je. Tajské nemocnice, které jsou soukromí, patří mezi nejlepší nemocnice na světě. A tam zrovna i ty státní jsou ještě jakž takž OK, pokud jsou ve velkých městech. Jo? Ale když jste na nějakém jako menším městě, tak úplně do té státní jako nechcete. A ty pojišťovně je to jedno. Oni prostě počítají s tím, že tam pojedete do té soukromí, která pro ně pořád bude 100x levnější než nemocnice v Německu, státní. A ty soukromí nemocnice dneska jsou v podstatě kdekoliv na světě, kam jezdí cizinci nebo tam žijou cizinci. Jo? Takže i třeba v Keni, tam teda nemám zkušenost se zdravotnictvím, ale potkal jsem se tam s klučinou, co studuje medicínu.
a měl praxi v soukromé nemocnici a vlastně mi říkal, že viděl ten obrovský rozdíl, jo, že ta státní je fakt taková jako dost nechutná a že tam bohužel prostě lidi leží na chodbě a chrchlají tam soplí na podlahu a někdo to vytře jednou za 2 týdny. Ale pak jakoby ta soukromá tak je prostě úplně vymydlená, krásná, moderní, s doktorama, který studovali většinou na západě. A to platí fakt pro většinu zemí dneska. Takže já mám tu zkušenost jenom jako hodně drobnou z Thajska. Plus jsem se nechával očkovat proti žlutý zimnici v Thajsku, protože to pro mě bylo jednodušší a asi 3x levnější než tady. A ta zkušenost je velmi pozitivní. Fakt tam jde jenom o to dobré pojištění. Já se ještě vrátím k těm zmiňovaným odkazům, co studentům slibujeme. Nejsem si jistá, jestli jste mě posílal, protože mě přišly jen odkazy na videa a ta anketa, tak potom jestli nebo přednášce, mi to můžete hodit do mailu, abych to studentům přeposlala. Tak já mezi tím se podívám na nějakou další otázku. Myslíte si, že je cestování více nebezpečné pro ženy než pro muže, když jako cestují o samotě, je to myšleno? Že koluje i spousta strašidelných příběhů a že třeba když potřebujete někde stopem, tak pro ženu to může být nebezpečnější. Jo, co se týče stopování, tak máme na travelbible.cz/stop, myslím. Tak je tam velmi rozsáhlý článek, který psali primárně ženy o stopování. A já nevím, já nejsem žena. Zároveň jakoby věřím tomu, že to je svým způsobem nebezpečnější a náročnější, ale úplně stejným způsobem jako tady v Česku. Jo, jako, jsou pak země, kde bych třeba jako sám holka nejel. Hlavně proto, že v těch zemích absolutně lidi nejsou zvyklí, že by ženy cestovaly sami. Jo, je to třeba Irán nebo Saudská Arábie, kam se teď už nově dá taky jezdit, tak tam bych jako rozhodně nejel jako sama holka, kdybych byla holka. Dokonce bych tam nejel ani jako nesezdaný pár, protože by vás ubytovali každýho v jiném pokoji. Ale jinak jako ve většině světa prostě ten rozdíl bude stejný, jako když cestujete tady z Tišnova do Brna. No. Nemyslím si, že by to bylo nějak výrazně nebezpečnější kdekoliv jinde. Samozřejmě je to vždycky o tom respektovat pravidla a zvyky té země, jo? Protože takový ty často děsivý historky, co se dějou, tak jsou prostě třeba ty, kdy holka cestuje v Egyptě sama, což jakoby Egypt je relativně konzervativní muslimská země a ta holka tam prostě cestuje sama v minišortkách a v tílku. Jo? A chlap, který je zvyklý koukat jenom na holky, které jsou zahalený většinou úplně celý a teď najednou vidí holku v minišortkách a v tílku, tak jako samozřejmě, že to v něm za prvý vzbuzuje nějakou touhu, který se nedá moc vyhnout, ale zároveň vlastně, jakoby, kdo se tam takhle jinak oblíká, že jo? krom té holky jako cestovatelky, tak pokud je tam někdo takhle spoře oděnej, tak oni ho vnímají jako lehkou děvu, takže teda jí vnímají jako lehkou děvu a tím pádem se k ní tak chovají, jo? I když to je třeba možná trošku podvědomí, ale v té kultuře to tak prostě je. Takže na takovéhle věci je potřeba samozřejmě dávat hodně pozor, asi víc než kluk, ale zase zároveň si myslím, že i pro chlapa je strašně důležitý si takovýhle zvyky zjistit a třeba co jako i mě osobně hrozně vadí, je to, jak se cizinci chovají v Thajsku, což je docela jakoby konzervativní buddhistická země zase a tam prostě chlapi chodí úplně jako odhalený nahoře jako bez oblečení úplně a jenom v šortkách po kancelářských čtvrtích, bohatých čtvrtích Bangkoku, kde prostě Tajci chodí v obleku, jo, nebo aspoň v hezký košili. A tak si jako představte, že byste nahoře bez chodili někde, nevím, prostě v nějaký kancelářský čtvrti v Praze, jo, třeba na Radlický, nebo někde po Karlíně, prostě kolem těch kanclů budete chodit jako bez trička, tak jak se na vás lidi budou koukat a jak se k vám budou chovat, jo, asi taky úplně ne dobře. Takže ono tohle platí do jistý míry samozřejmě i pro chlapy. Ale jinak travelbible.cz/stop a případně máme na webu i docela dost článků, který právě psali holky. Jsou tam nějaký rozhovory s holkama na podcastu hodně a myslím, že tam je i nějaký článek přímo jako cestování a ženy nebo něco takového. Dokonce někdo zmiňoval tady na slajdu menstruaci, tak dokonce i na menstruaci na cestách máme článek. Ten jsem teda nepsal já rozhodně, ale, ale tak je to vlastně není vůbec jiný než tady doma. Děkuji. Ještě tady otázka, jaké jsou potom vaše plány do budoucna, co se týče cestování, až se otevřou hranice a celkově pominou všechny ty komplikace ve spojitosti s pandemií a karantény a testy, tak kam třeba vyrazíte jako první destinace, bude co?
Já mám takový osobní tip pro všechny. Jo. Ty cesty je vlastně nejlepší neplánovat moc. Vždycky si zjistit jenom nějaké jako základní věci, jestli třeba do té země nepotřebujete náhodou vízum, který trvá získat a pak není dobrý si kupovat letenku na zítra. Ale jinak vlastně jakoby čím méně plánu, tím méně se toho může pokazit. A já jsem si spoustu letenek kupoval, takže jsem si prostě někde s někým opil, někde jsme prostě popíjeli víno v Portugalsku a bavili se o tom, jak je to super v Japonsku, a to je jako reálný příklad. A já jsem tak říkal, jo, vždycky se tam chtěl podívat a měl jsem to nějak tak, že jsem zrovna byl teda na měsíc v Portugalsku, pak jsem věděl, že budu měsíc, myslím, v Německu a pak jsem nevěděl, kam pojedu dál. No a tak jsme se o tom bavili a pak si toho moc nepamatuju. Ráno jsem se zbudil a měl jsem na e-mailu koupenou letenku do Japonska. Říkal, dobrý, poletím do Japonska. A v ten moment jsem začal teprve řešit, co bude. A teďko aktuálně v době covidové si myslím, že to je úplně nejlepší přístup, protože všechno se mění tak strašně rychle, že fakt je jako nejlepší si říct dobře, tak teďko zrovna se dá v pohodě jet, nevím, nenapadá mě dobrý příklad, řekněme do Mexika a mám zrovna chuť jako odjet a mám na to prostor čas, tak prostě pojedu do Mexika. Úplně to neplánujeme. Teď jako chystáme svatební cestu, na kterou vůbec nevíme, kam pojedeme, ale je nám to vlastně jedno. Takže cestovní plán je takovej. Tím jste odpověděla na další otázku, o které jsem trošku váhala, jestli položit, protože je hodně osobní a ta byla na vaši partnerku, jestli cestuje s vámi a jaké jsou vaše potom společní další plány. Takže to teda považuji za zodpovězené, nebo jestli byste to chtěl nějak doplnit? Nevím. Ona je architektka, takže jako to jsem zmiňoval, že je jedna z těch možností, kdy může pracovat na dálku. A ještě jsme spolu nefungovali na cestách, jakože bychom dlouhodobě cestovali a pracovali, ale věřím tomu, že to v pohodě půjde. Protože jako spolupracujeme z domu a ono to fakt je stejný. Problém nastává, když jeden jede na dovolenou a druhý musí každý den pracovat. To prostě nefunguje. To je průser nejvyššího stupně. Já tady ještě projíždím ty otázky, jestli jsem na něco nezapomněla. Jste někdy v nějaké zemi, kdy jste si řekl, že stop, už je toho dost a jedu domů, že tam opravdu byl nějaký velký zádrhel nebo něco nepříjemného, že jste zvažoval, jak se co nejrychleji vrátit? Mm-hmm. Stalo se mi to třikrát. Bylo to poprvé v Austrálii, když jsem tam byl a to jako nebylo, že by toho bylo dost nebo že by se mi tam nelíbilo, naopak, ale dost mi docházely peníze. Protože to byl takový jako blbý rok, kdy jsem omylem spadl do plátcovství DPH, najednou prostě jsem měl strašně vysoký zálohy na pojištění, najednou jsem prostě platil DPH a spousta mých klientů nebyla pláce DPH, takže jsem vlastně jako přišel o docela dost peněz. A do toho jsem přišel o jeden docela velký projekt, nebo prostě skončil, pro který jsem pracoval. A zároveň jsem neodhadl úplně náklady života v Austrálii, takže tam to bylo takový, že mi rychle docházely peníze a já jsem říkal, co bude, musím něco vyřešit, musím se dostat pryč. A teď ono z Austrálie je všude strašně daleko. Jakoby jenom pro představu let z Bangkoku do Austrálie, odkud jsem tam letěl a říkal jsem si, kam pokračovat z Tajska, někam, kde to je blízko. Tak jsem tak si říkal, Austrálie, dobrý, a ono to je 10,5 hodiny letu z Bangkoku, jo? Což je v podstatě stejně jako z Vídně do Bangkoku přímým letem. Takže jsem byl tak jako v Austrálii a musel jsem z ní zdrhat. Nakonec se mi to teda povedlo naštěstí. A pak jsem se tam o rok a půl později vrátil znova a naštěstí už jsem jako věděl, co čekat, tak to už jsem tam měl vyřešený. Pak to bylo Japonsko, vlastně z podobného důvodu, plus toho důvodu, že tam jsem se teda fakt cítil úplně sám, úplně jako opuštěný, protože ani lidi z české komunity, což je vždycky taková záchrana, protože Češi jsou úplně všude na světě. Ať přijdete do nejnesmyslnějšího místa někde uprostřed Laoských hor, tak tam prostě, pokud narazíte na cizince, tak to bude Čech, Slovák, Australan nebo Zélandian, možná ještě Izraelec nebo Holandian, jo. Ale většinou Čech, to je prostě jako jistota. A zároveň Češi i žijou všude možně, jo. Ať už jako cestujou všude možně, tak i žijou všude možně. A pokud jakoby tam nefunguje nějaká třeba nomádská komunita, která pro mě je většinou ta jako nejbližší, se kterou se potkávám nejčastěji, nebo třeba komunita místních freelancerů a podnikatelů, se kterou se taky potkávám rád, tak jdu za tou českou. No a v Japonsku, i v té české, tam je spousta lidí, spousta Čechů tam žije a je tam jakoby facebooková skupina Češi a Slováci v Japonsku, což je, vždycky, když někde budete a budete hledat Čechy a Slováky, tak prostě Češi a Slováci v nějaká země, tak vždycky najdete tuhle skupinu. A je to strašně aktivní skupina, protože když se tam přidá někdo, kdo jede do Japonska jako turista a teď něco řeší, kam se podívat, něco prostě jak koupit jízdenky na vlak, který je jenom v japonštině, položí dotaz, do 3 minut tam má odpověď.
No a já jsem asi pětkrát pokládal dotaz, jestli se mnou někdo půjde na večeři. Byl jsem zrovna v Kyotu, což je vlastně jako součást aglomerace, která má nějakých 30 milionů obyvatel. A spousta Čechů žije v Osace, která hned vedle. Psal jsem, klidně přijedu do Osaky, je mi to jedno, prostě pojďte se někdo potkat na večeři. Nikdo se neozval. No a Japonci ty vůbec. Ty jako Japonci se s cizincama bavit nechtěli. Takže to bylo takový zoufalý, z Japonska jsem fakt jako zdrhal. Pak jsem teda zjistil trošku, že to bylo tím, že jsem byl v Kyotu, což je nejtradičnější japonské město, nebo jedno z těch nejtradičnějších, a vlastně tam nejsou skoro žádný mladí lidi, všichni utíkají pryč, takže tam to bylo jako složitý, ale bylo to takový zvláštní. No a pak to byla Barma, kde jsem trošku utíkal kvůli jídlu, protože ne úplně, že by mi nechutnalo, ale vlastně mi nechutnalo a byl jsem zhýčkaný, nebo jsem stále zhýčkaný tajskem, fakt jako hodně. A bylo to takový zoufalý, protože mi z toho nebylo úplně dobře, jakože mi z něj bylo strašně těžko a nešlo tam vůbec nic jiného dělat, ani prostě koupit suchary někde nějaký, tak v podstatě moc nešlo. Tak to jsem trošku utíkal kvůli tomu. Díky za odpověď. Kdy a jak vás napadla myšlenka začít s podcasty? Tam mě napadla, než jsem s nima začal, tak jako chvíli před tím bych řekl. A protože, jak říkám, ono vždycky fakt stačí začít. Jo? To není nic těžkého. A já jsem už nějak jako začal poslouchat nějaký zahraniční podcasty. Český téměř neexistovaly tou dobou, bylo jich pár. A já jsem si spíš jako říkal, že už dlouho jsem měl takový sen, že bych chtěl si vyzkoušet práci v rádiu, že mi to hrozně jako lákalo. No a pak jsem si říkal, tyjo, tak já si vlastně můžu založit vlastní podcast, skoro jako rádio. Tak jsem si zjistil, jak je to složitý, zjistil jsem, že vlastně vůbec a rozjel jsem podcast. No. A teď jich dělám několik, já vždycky nevím kolik a pořád mám pocit, že přidávám nový podcasty, ale jakoby dělám podcast Travel Bible, který je cestovatelský, který určitě doporučuji, je tam spousta rozhovorů s nomádama a s lidma, co cestují dlouhodobě. Jsou tam třeba i ty rodiny, které fakt jako doporučuji si poslechnout, jsou tam docela praktický typy, jak to dělat. Ale pak dělám třeba podcast Leap Makers, který dlouho byl pod Red Bullem, teď jsme ho přesunuli na kanál X Challenge. A to je podcast o tom, jak se dostat k nějakému šťastnému a naplněnému životu. A vlastně tam pokládáme hodně podobné otázky lidem úplně z různých koutů společnosti, od bezdomovce po miliardáře, doslova. Takže třeba tak. Díky. Teď tu mám otázku na jazyky. Jestli si vystačíte s angličtinou, nebo jste byl nucen používat i nějaký jiný jazyk, případně jaké další jazyky ovládáte? Angličtina je pro mě hodně přirozená, naštěstí. A v podstatě, když jsem někde díl jak měsíc a jsem tam víc v té komunitě cizinců, tak se přepnu úplně do anglického přemýšlení a pak je pro mě těžký mluvit s Čechama. Ale umím německy, jakože domluvím se takový to, co potřebuju a rozumím docela dobře, protože z němčiny jsem skoro maturoval, naštěstí teda nakonec jsem byl rozumný a nedělal to, ale jakoby asi bych z ní kdysi odmaturoval a docela se to hodí, pokud je člověk v Německu a fakt jako mám rád Berlín a strávil jsem tam hodně času a umím trošku tajsky a myslím si, že pokud člověk v nějaký zemi žije, což právě jakoby v rámci nomádství se to tak jako předpokládá, jo, že tam spíš přijedete na delší dobu na jedno místo a budete ho poznávat víc do hloubky, než aby se člověk furt přesouval, protože ty přesuny jsou něco, co člověka totálně rozhází z hlediska produktivity. Vždycky. Jo? Je to unavující, je to vyčerpávající na nějaké jako rozhodování, řešení problémů, pak člověk musí vyřešit, kde bude bydlet, teď mu tam nejde internet, teď neví, kam se jít najíst a tak. A vlastně pokud chci pracovat efektivně, tak na tom místě většinou žiju, aspoň měsíc na jednom místě fakt. No a přijde mi fér se vždycky naučit aspoň základy toho jazyka, místa, kde žiju. A tím, že v Tajsku jsem byl fakt už hodně dlouho, tak umím nějaký jako rozumný základy tajštiny. A je to úžasná jako brána k místním, protože Tajci, oni jsou sice strašně usměvaví, všichni vypadají jako veselé a milé, ale obecně moc nemají rádi cizince, hlavně v turistických oblastech. A když na ně promluvíte tajsky, trošku jako víc než pozdrav, tak pochopí, že asi nejste obyčejný turista, že tam spíš žijete a zároveň jsou zvyklí, že tam hodně cizinců žije a pracuje a plus je tam spousta smíšených párů a tak. A najednou jsou to úplně jiní lidi, najednou prostě jsou v pohodě s váma, jsou schopni se s váma bavit a pozvat vás na pivo a je to jako fajn. Pak je jenom blbý, že na vás pořád mluví tajsky a už jim nerozumíte, ale to se jako dořeší, to je vždycky řešitelné.
Tak já myslím, že stihneme ještě poslední otázku. Jak zabezpečujete svoje zařízení jako notebook, foťák a mobil před krádeží nebo před poškozením při cestování a při nabíjení v kempech nebo pobytu v nějakých hostelích? No, za prvý nejezdím do hostelu, tím bych asi začal, protože jako hostel je místo, ze kterého se fakt pracovat skoro nedá. Hostel je prostě automatický místo vyhrazený na party a na cestování a na spoustu dobrodružství a vlastně jako přenastavit hlavu do toho, že prostě někde v hostelu bude pracovat, tak skoro nejde. Samozřejmě občas, když jenom tak cestuju, tak jako hostel využiju, třeba na jednu, dvě noci někde, ale jinak většinou, kde bydlím, tak jsou sdílený Airbnb byty, jo, takže si pronajímám pokoj v bytě, kde někdo bydlí, nějaký místňák, což má spoustu výhod, mám tam prostě svůj pokoj, mám tam většinou pracovní stůl, mám tam kuchyň, což je vždycky fajn a ušetří to spousta peněz, krom Tajska teda, kde to jako není třeba, kde to jídlo na ulici je tak levný, že prostě vařit si je nesmysl, ale jinak to tak dělám a zároveň tam prostě vždycky ty věci můžu zamknout, nechat a jako vědět, že to bude v pohodě. Plus tam mám toho místňáka, kterého se můžu na cokoliv zeptat a mám spoustu takhle jako krásných zkušeností, zážitků, i pár přátel, který mi takhle zůstali. A bylo třeba hrozně hezký, když jsem takhle přijel do Porta a ta hostitelka, u který jsem bydlel, tak na mě čekala z večeří, protože jsem přijel pozdě večer. A druhý den tak mě prostě vzala ven a teď mě představila ve své ulici zelenáři a pak prostě svýmu pekaři a pak něco, pak jsem ještě potřeboval ostříhat, já jsem měl dredy dlouho a jenom jsem potřeboval vždycky zastřihnout tak jako kolem uší to jakoby vyholit. A vždycky jako ty holiči se toho hrozně báli, že mi ustřihnou dred, takže ona šla se mnou za tím holičem, který neuměl anglicky, v Portugalsku starší lidi anglicky fakt neumí. A teď mě jako představila, vysvětlila, bylo to celý hrozně jako milý a najednou jsem se cítil součástí té místní komunity a ne jako nějaký vetřelec tam. Takže to je jakoby část odpovědi. Druhá část odpovědi je to, že mám úplně všechno na cloudu. Kdykoliv to jde, tak i z foťáku všecko prostě stahuju, nahrávám na cloud, aby kdybych o cokoliv z těch zařízení přišel, tak abych fakt mohl jako rychle jít, koupit někde nový, připojit se, přihlásit na cloud a dál pracovat. Což je další věc, snažím se vždycky mít dostatečnou rezervu, abych prostě v případě krádeže ten počítač mohl koupit. A pak samozřejmě jako nebýt blbec, jo, pokud třeba sedíte někde ve vlaku, kde jsou takový ty, jakoby u vchodu, takový ty regály nebo skříňky vždycky prostě na začátku vagónu velkoprostorového, tak jako tam asi nebudu nechávat baťoch s počítačem, který ještě na první pohled je vidět, že by to mohlo být baťoch s počítačem, že jo, prostě radši si to vezmu k sobě, ale jako zároveň jsem nikdy neměl problém s tím, že bych nechával ve vlaku, a to třeba mám ve vlacích naježděno fakt jako stovky tisíc kilometrů po celé Evropě, takže bych prostě nechal si ve vagónu baťoch a šel normálně do jídeláku bez něj a vrátil se a vždycky tam byl. A snažím se tím jako nestresovat, takže trošku jako logicky přemýšlet, ale nestresovat se tím a hlavně prostě vědět, že o ty data v podstatě nemůžu přijít. Plus teda samozřejmě pak to jakoby je další věc, používat bezpečný hesla, používat VPN, když je to potřeba, ale bezpečný hesla obzvlášť, jo? Jakoby nemít všude stejný heslo na všechny přihlašovací údaje, mít dobře zaheslovaný počítač, žádný prostě přístupový heslo 1234, ale trošku jako složitější a tak podobně, to samý u telefonu, prostě aby se mi člověk nedostal do telefonu, čímž by se automaticky dostal prostě třeba do bankovnictví. Používám, kdekoliv to jde, používám dvoufázovou autorizaci, buď přes SMS nebo přes nějakou aplikaci, právě proto, aby se mi nikdo nemohl nabourat do mých dat. Tak a pak ještě vlastně poslední věc k tomu, tak mít zařízení, který vydrží jako fyzicky. Jo, lidi se mě furt ptají, co mít za počítač. Já vždycky říkám, je to vlastně úplně jedno, pokud je to počítač, který je z nějaký hliníkový slitiny, není to plasták, a pokud je to počítač od firmy, která není čínská. Jo, oni se stejně všechny vyrábí v Číně, ale mám skvělou zkušenost s Macem, zároveň mám docela dost kamarádů, co kupují Dell nebo HP, většinou ty vyšší řady, protože fakt se jako vyplatí zainvestovat do počítače, který pak vydrží, a mě třeba tenhle Mac, co mám teď, tak mi drží čtvrtým rokem úplně skvěle. Jediné, co tak měnili klávesnici v rámci tovární záruky, takže mi to nic nestálo, ještě jsem dostal novou baterku. A to mi přitom jako dvakrát mě spadl na dlaždice z docela velký vejšky. Xkrát jsem s ním praštil do dveří, protože vždycky jdu někde s počítačem skrz dveře a z nějakého záhadného důvodu mám prostě tendenci mlátit s ním do futer. A baťoch mi spadl jako nespočetněkrát, dokonce i z motorky za jízdy, naštěstí ne jako rychle, ale prostě spadl mi jakoby baťoch s počítačem a s foťákem a nikdy se tomu nic nestalo. A to je jako věc, kterou chci mít od toho počítače, chci prostě vědět, že mu můžu věřit. Takže za mě buď Mac, anebo prostě jakýkoliv lepší
Dell, HP a případně nějaké japonské společnosti. Tak já díky za odpověď. Vidím, že už jsme trošku i prošvihli čas, který jsme měli vyhrazený. A tak snad to nikomu nevadí. Já myslím, že to všem přišlo zajímavé. Já myslím, že nebude. Protože jestli můžu, ano. Tak já teď všechny nasměruju, totiž ono to je celý jako krásný. Jo? Že tohle byla ochutnávka, ale já jsem dlouho dělal kurz digitálního nomádství a práce na dálku, 4-hodinový kurz, ze kterého vlastně vycházela potom část Travel Bible a spousta jako článků a spousta všeho možného. A tahle přednáška je z něj takový jenom jako výcud z úvodu v podstatě. A ten kurz jsem, myslím, že v roce 2016 natáčel online, nebo jakože jsem ho natočil, dal jsem ho online. No a jak přišel COVID, tak jsem si říkal, že mi vlastně jako nestojí za to prodat pár těch kurzů měsíčně a radši to uvolním všem. Takže ten kurz je k dispozici zdarma na travelbible.cz/kurs/nomadství. Určitě to bude v těch odkazech a tam je taky tenhle úvod, ten můžete přeskočit první lekci, co jste tam měli, ale pak je tam vlastně všechno praktické, co by vás mohlo zajímat. A já jsem si ho pak procházel, když jsem to dával zadarmo, jestli to pořád jako aktuální a vlastně skoro všechno je. Je tam pár nástrojů, které třeba už neexistují, nebo možná používám jiný, ale principy jsou pořád úplně stejný a fakt pokud vás to zajímá hodně, tak si to projděte. A druhá věc potom, tak jsem napsal společně s Petrem knížku Travel Jobs, která přišla po Travel Bible, která vlastně, Travel Bible je primárně o tom, jak cestovat dlouho a na vlastní pěst a pokud možno chytře a levně. No a lidi pak začali psát, že teda jako už cestují dlouho na vlastní pěst, ale že jim dochází peníze a že chtějí cestovat díl a že se nechtějí vracet do práce. A začali se přesně ptát, jak teda najít práci, co dělat na dálku. A tak jsme dali dohromady, nevím kolik, ale přes 100 možností, které se jako dají dělat na cestách. A vlastně v knížce Travel Jobs je polovina prací, které se dají dělat na místě, ať už je to sbírání jablek někde na sadu, anebo třeba práce na ropní plošině. A pak je tam spousta možností, co dělat na dálku. A je to takový jako rozcestník. Takže kdyby to fakt někoho zajímalo hodně, tak tam je všecko a směřuje to pak dál. Takže tak. Super, tak moc děkujeme za nasměrování. Děkujeme i za přednášku a za zajímavou diskuzi, za praktické tipy, co jsme dostali. A já se s vámi teda asi pomalu rozloučím. Díky, že jste si na nás udělala čas a třeba se zase někde potkáme na nějaké jiné přednášce. Díky. Děkuji, tak. Mějte se všichni krásně. Ať se vám daří. Taky děkujeme, naschle.